Dámy a pánové, milí posluchači, je to tady 69, tohle nádherné, krásné, sexuální, podmorské číslo. Vítám vás u speciální epizody číslo 69 našeho pravidelného podcastu Geekets. Je tu s vámi, s námi a já tu mám netradiční partičku. Tentokrát jsme si totiž přivzali jednoho mocného youtubera, mocného nerdíka a to je pan Medojet. Dobrý den, pane Medojet. O, dobrý den, pane Toren, dobrý den, pane Algernon, dobrý den, pane Wade a dobrý den, pane Noha, nebo Vice, nebo jak přesně se tady na tom podcastu ti říká. Tady jsem jako Adi, ale můžeš klidně Adi. Noha, to by bylo takový vtipnější. Sorry. A jsi muž mnoha jmen, co k tomu mám dodat? Můžeš mu říct Toruk Makto. Ano. Tak přesně, tak Medojet už se tady pěkně začlenil, to jsem velice rád, snad dneska nám to uběhne, snad si to všichni užijeme. Jak jsi zmínil, tak tu máme i Hrotyho, tak samozřejmě i tebe, tak zdravím, čus Hroty. Zdar. Doufám, že jsi naladěn, že jsi ready. Já jsem nejvíc ready. Výborně. Koukám, že i s modrým tričkem, tak tu máme Vejda, takže připraven. Je to tak. No a Adi, co ty, kolikrát jsi teda navštívil IMAX, Dolby? Zdravíčko, přátelé a kamarádi. No fakt jenom jednou, ty. Já jsem čekal, že půjdu dvakrát hned jako druhý den, ale nějak jsem to nestihl, takže zatím mám jenom jedno slednutí, bohužel. Tak to je špatný. Čekali jsme mnohem více. No hele, dneska to teda nebudeme protahovat, máme tu opravdu speciál jenom o tomhle filmu. Nemusíte se bát, krátce po téhle epizodě bude vycházet i další 70. epizoda, která už bude tradiční, s dotazy, s duelem a celkově s těmi dojmy. Každopádně jsme si řekli, že když se Železný Jim po 13 letech vrátil, tak by bylo záhodno, aby jsme mu věnovali trošičku více prostoru. Já sám to dneska budu mít takový napínavý, protože u půlky tady z obsazenstva vůbec netuším, jaký jsou jejich dojmy, takže jsem velmi zvědav, jestli si vjedeme do vlasů. Ale pojďme to teda na začátek jako vždycky vykopnout úplně lehce, úplně v krátkosti, jaký máme ten vztah k tomu prvnímu Avatarovi, jestli jsme se vůbec těšili a co se nám odehrávalo v momentě, kdy jsme seděli v kině, jestli to mělo zas takový ten wow efekt a X faktor, protože já to odkopnu a řeknu, že ty kráso, je to neuvěřitelný, že ten Cameron to pořád v sobě má a vždycky, když já jdu na ten jeho nový film, teda vždycky byl jsem na třech jeho filmech, ale rozumíme si, tak je to jako něco neskutečného a úplně jak z nějaké jiné kategorie toho, co normálně navštěvuju. Nejde vyloženě o kvalitu samotného filmu, ale jde o ten prožitek, jde o to, co jako v té chvíli cítím a to mi přijde, že nikdo jiný nemá tak jako neuvěřitelnou tu flow a neuvěřitelnou atmosféru jako právě Cameron. Čili pro mě, jelikož jsem si jedničku užíval a strašně a několikrát, tak já jsem se strašně těšil na to pokračování, neuvěřitelně jsem to poslední měsíce hypil a musím říct, že teda jsem velice, velice spokojen. Mám s tím nějaký problémy, ty tady společně probereme, hlavně co se týče scénáře a nějaké struktury, ale jinak teda musím říct, že jde opravdu o wow zážitek a strašně se těším, až to probereme. Tak jak to mělo třeba vejít? Jsem rád, že jdu takhle první, hnedka na ránu. Ale tak já mám k Avatarovi takový vztah, že vlastně na prvním filmu jsem tenkrát byl v kině jako úplně malinký kluk a byl to pro mě o to víc umocňující zážitek, protože bylo to asi moje první 3Dčko, který jsem viděl, byla to jedna z prvních návštěv kina, který jsem vůbec měl. Doteďka si pamatuju, jak tam bylo tolik lidí v tom kině, že jsme museli jít zadníma vchodama přes promítačky, což pro mě bylo jako úplně skvělý a pamatuju si to jako taky ten posvátný zážitek, je to prostě věc, jako kterou mám nějakým způsobem v té historii zažitou. Zpětně jsem ten film cenil jako za ten impact, co vlastně způsobil, za ty vizuální efekty a takový tisíckrát omílaný technický záležitosti. A i jsem chvilku docela souhlasil s tím, že ten příběh nemusí být úplně skvělej, ale zpětně, když se na to dívám, tak jako oceňuju to, že ten příběh je funkční. Ono podle mě úplně nezáleží na tom, jak moc to máš propletený, jak moc prostě chceš něco chceš jako, jak to říct, tu zápletku ohýbat tak, aby jako působila nějak formálně vznešenějc. Občas prostě jde jenom o to udělat dobrý blockbuster a to si myslím, že se Cameronovi povedlo. A ten film funguje i po tolika letech vlastně úplně stejně, jako fungoval předtím. Já jsem si ho teďka pouštěl znova, předtím, než jsem šel na projekci. A vlastně jsem si zpětně říkal, ty vole, co na tom těm lidem vadí, proč Avatar je tak kontroverzní, co se týče toho příběhu. A všichni říkají, že to je jenom prostě přeskinovaná Pocahontas, když tady máš 10 tisíc generických blockbusterů, který jsou mnohem hloupější a hlavně mnohem méně funkčnější, co se týče tý emoce, co se týče funkčnosti těch postav. Jako tam se pracuje nějakým způsobem s archetypama, pracuje se tam nějakým způsobem s nějakýma scenaristickýma zkratkama,
třeba ten hlavní hrdina, že jo, Jake, který je prostě jako mariňák a chová se nějak jako typicky, jako typický hrdina z 90. nebo tak, ale ta jeho postava je funkční a vlastně si stojí za tím, co ta postava je, a to samý platí i v tom druhém díle. A já, když jsem na ten druhý díl šel, tak jsem se právě hrozně moc obával, jaký to na mě bude mít účinky, jestli to pořád v sobě bude mít to stejné kouzlo. A vše se rozplynulo fakt jako hnedka, jak ten film začal, protože my jsme tam seděli, teďka předtím šla úplně úžasná ukázka na Mission Impossible s Tomem Cruisem, takže už jsem měl takovou tu lásku k těm filmům zase zažehnutou. Ještě do toho IMAX, že jo, máš tam takový ten krásný odpočet v tom 3Dčku. Pak začal ten film a je to prostě neuvěřitelný, je to strašně pohlcující a je to tak pohlcující, až vlastně občas ztratíš tu nutnost spekulovat nad tím, jestli tahle ta postava řekla v tu chvíli něco správně, nebo jestli se chová tak, jak by měla. Prostě si ten film užíváš a musím říct, že za ty 2,5 hodiny tam nebylo žádný zaškobrtnutí nebo něco, u čeho bych si říkal vyloženě jako WTF. Je tam pár slabších linek, o kterých se asi budeme bavit později, ale celkově jsem odcházel jako neskutečně spokojený. Takže asi takhle. To si řekl úplně nádherně, to si řekl krásně. Tak kluci, zkuste třeba hroty tak jako spokojeně si tady mumlal, vole, tak pojď navázat na tyhle slova. Jsi to cítil podobně, případně jak ty to máš vlastně s Avatarem? Hele, tak jako já jsem Avatara třeba v kině nikdy neviděl. Já jsem se to na to podíval doma, věděl jsem, že je to jako velká věc, vím, že jsem na to chtěl tehdy do kina, ale vůbec jsem teda nevěděl, o co jde. Já jsem věděl, že to je prostě nějaký modrý týpek na plakátu, myslel jsem si, že to je nějaký fantasy, protože se o tom bavili v mým kroužku dračí doupě, že? Tak jsem čekal, že prostě to musí být nějaký fantasy, ne? Tak mě potom velice překvapilo, že je to scívko, ale jak když jsem to viděl jako kluk, tak vlastně jsem měl za to, že je to jeden z nejlepších filmů, co jsem kdy viděl, byl jsem z toho úplně odpálený. A byl jsem dokonce i na specifickém táboře, Avatar tábor. Tam jsem mám taky pěkný zážitky, že jsme tam měli koupený modrý trička, takový ty prostě bez ničeho a savem a něčím takovým, že jsme si to prostě matlali a pak to šlo vidět, jako že když se to nasvítil UV světlem, takže to jako v noci svítilo a oni tam jeden obyčejný strom obházeli prostě takovýma stejnýma UV svítícíma sračkama, tak to byl takový jako pěkný moment, to mi to teď utkvělo. No ale samozřejmě, co jsem jako, jak jsem vyrůstal, tak jako jsem z toho už nebyl tak odpálený, ale pořád je to skvělej funkční blockbuster, taky jsem to rewatchoval těsně před kinem a jako užil jsem si to. Osobně jako se mnou to prostě tolik nerozumuje tím, že to místo je na mě až moc takový černobílý, až moc takový, že ty víš, co chce ten Cameron říct, on ti to předá ti to dobře, ale prostě polopatě, no. A to se mnou tak nikdy už prostě nezafunguje, jako když jsem byl třeba tím kluk, na čemž není nic špatného, jenom prostě už z toho nejsem tak odvařený, ale zároveň je to furt super zábavný film, který funguje skvěle, má emocionální silný momenty, má prostě tu správnou akci, tu správný ponoření do toho světa a ten Cameron ti prostě zprostředkuje vizuální zážitek a přenese tě na to jiné místo jako nikdo jiný, jo? Jak se to prostě dneska nedělá. No a u toho Avatara 2 je stejně tak šokující, že i když jsme prostě v té době, kdy už ty vizuální efekty jsou na denní bázi, vidíme to v každém blockbusteru, že je to prakticky celý dělaný na zeleném plátně, tak všude je to prostě dělaný tou pásovou výrobou, tím jako co nejrychlejc to nahnat, co nejrychlejc to udělat, co nejrychlejc vydělat. A pak vidíš, že jako přijde zase ten Cameron, který má oproti většině těm tvůrcům výhodu, že prostě si může dát na čas, protože můj kurva nikdo nebude říkat pohni si s tím, vole, protože on si do toho nechce kecat a nenechá a pošle do prdele, kdyby to zkoušeli. Takže pak vidíš něco takového, co vizuálně tě naprosto uhrané, je to úplně jinde. A ponoří tě to opět do té Pandory, představí ti to celou tu kulturu funkčně, jo, nedá se to absolutně srovnávat s ničím jako i Wakanda nebo Talokan od Marvelu, prostě to je úplně jiný level tady tohle z toho a člověk se tady víc do toho ponořil. Já osobně jsem si tu dvojku užil asi víc i jak jedničku, protože mě prostě sedla tím osobnějším přístupem a tím nějakou aj vizí do toho budoucna. A hlavně ta osobní linka té rodiny mě víc sedla, ten Jake mi přišel skrz to i taková jako zajímavější postava a celkově mi to přišlo takový víc uchopitelný, takový víc skutečný, ale samozřejmě není to opět pro mě perfektní film, nejsem z toho, není to pro mě film roku jako pro spoustu lidí, jo, ale je to určitě blockbuster roku a je to neuvěřitelná pecka a i když s tím mám problémy, tak je to vizuální zážitek, jaký prostě jinde nedostanete dalších x let, takže už jen skrz to si za to, na to zajít do kina, jako stojí za to. Krásný. Tak teďko bych to asi hodil k negativnějšímu postoji na jedničku Avatara a Medoeda.
protože slyšel jsem, že máš s tím jisté problémy skrz něco. Tak já to řeknu ještě jednou, ale jako já mám složitý vztah prostě k prvnímu Avatarovi, pracoval jsem tehdy v kině, takže jsem ho viděl opravdu hodněkrát. A on to prostě není nejchytřejší film na světě a speciálně pro člověka, který vyrůstal v 90. kdy jsme měli opravdu dost filmů, který byly zaměřený na environmentalismus a podobné příběhy, jaký má vlastně Avatar, kdy Tanec vlky, že jo, a Pocahontas a Ferngully a existuje spousta filmů, kdy prostě vlastně ten hlavní hrdina se zamiluje do nějaký dívky z nějakého kmene a následně s ní prostě něco má a díky tomu pochopí tu její kulturu a hodnotu té kultury a vlastně se obrátí proti lidem, se kterým tam přišel a takhle. Čili pro mě byl Avatar fakt strašně generický příběh, když jsem ho viděl poprvé. A do toho jsou tam postavy, které jsou vlastně taky poměrně dost jednodimenzionální, ale jak říkám, časem jsem si k tomu, teda takhle, poprvé mi to vlastně nevadilo, říkal jsem si, je to fakt pěkný, je to velkolepý, ty efekty jsou nádherný, 3D je skvělý a chci ho domů a taky jsem si pořídil 3D televizi, na kterou potom nic nevycházelo, díky moc, Camerone, a jako... Ve finále ale zkrátka jsem začal ten film docela nesnášet, protože jsem kolem sebe měl hrozný množství lidí, kteří pořád opakovali, jak je Pandora nejzajímavější svět na světě. A já jsem jim na to říkal, co to prostě koně a pterodaktylové. A to ono. Ale teďkon prostě po letech jsem se podíval na to znovu a musím říct, že jsem na ten film prostě začal být zbytečně hnusnej časem. Je to prostě perfektně fungující blockbuster, který dělá to, co chce dělat. Cameron neumí natočit špatný film, nebo aspoň mám ten dojem. A prostě Avatar je funkční. Je vyloženě jako má skvělou tu prostě to tempo. Všechno tam funguje na jedničku za mě ve finále. A nejinak je to v zásadě i u toho Way of Water, je to docela podobný příběh. Prostě má to v zásadě podobný problémy jako ten první film, ale je to pořád nádherný. A speciálně jak třeba Algernon tady zmiňoval to porovnání s Wakandou Forever, tak oni mají ty filmy i stejný budget, ne? Těch 250 milionů. A podle mě ten vizuál je jako úplně jinde, jako v Avatarovi a ve Wakandě. A jako i když jsem vlastně taky koukal na prvního Avatara asi 2 dny zpátky, tak i tam prostě jako nový Marvelovky se nedají ani srovnávat s tím prvním Avatarem a tohle je ještě jinde, že jo, takže myslím, že zase film, co bude tak pěkný jako Way of Water, asi neuvidíme jako solidní řádku let, určitě si vyplatí vidět to v kině minimálně kvůli vizuálu, ale jak říkám, ten příběh je funkční a ty postavy opravdu tady dostávají větší hloubku, speciálně Jake, ta rodina a to, že je to víc osobní, mi sedlo hodně a jo no, prostě je to skvělý film, na který by každý měl zajít do kina. Super, tak Adi, pojď to ještě uzavřít teda, co ty? Já a Avatar, no, mě to tenkrát úplně tolik jako neoslovilo, že bych si řekl, wow, tohle je fakt jeden z těch nejlepších filmů, co jsem kdy viděl. Ovšem, a teď pozor, zároveň jsem nebyl v tom táboru lidí, kteří by o tom museli házet špínu a kritizovat to a podle mě o tom měl zasloužený hype, ať už ten post toho, že to byl nejvýdělečnější film, nejkrásnější film, tohle, to, jako to já jsem tomu uznával a říkal jsem si, jo, jako ten film má své kvality a dostává tomu, protože je chválen a podle mě ta kritika těch lidí, kteří na to vyloženě házeli špínu jenom proto, aby na to házeli špínu, mi přišla zbytečná. Když jsem se na to podíval pak po nějaké době, tak jsem si řekl, jo, ono to je snad ještě lepší, než jsem to viděl tenkrát. Možná jako jsem tomu měl dát druhou šanci hned na poprvé. A ano, je to jaksi jednodušší, není to některá komplexní, co se týče po té příběhové stránce, to uznávám, ale popíšu se tady po to, co říkal Wade, jako není to, že by to nefungovalo, nebo že by to bylo prostě nějaký děravý, špatný, je to jednoduchý, ale je to funkční a to, o co se to snaží, to vlastně splňuje na výbornou. Technickou stránku se tady všichni vypíchli, tady jenom můžu dodat, že samozřejmě ta dvojka jde ještě dál. Taková jezerní scéna z Harry Pottera 4 se s tím vůbec nemůže srovnávat, tady jako scény ve tmě, scény ve vodě, to je v podstatě úplně nebe a dudy. Úplně jsem si říkal, sakra, kdyby takhle vypadal ten Harry Potter 4 tenkrát, to by bylo úplně o něčem jiným. A to zrovna udělali docela jako pěkně, ty vole, ve své době. A ne, já to beru jako fakt, že jako, nechci tady si to dělat úplně srandu, ale Harry Potter mám rád, to tady všichni ví. Beru to spíš z té stránky, že fakt tady člověk 10 minut v tom filmu je ponořený ve vodě a v tom filmu samotným a i možná víc jak 10 minut a vůbec mu nedojde, že se tam vlastně nic neděje, kdyby prostě hrál nějakou hru, kde prostě prozkoumává tu přírodu, ten svět, tu faunu a floru a vůbec člověku ani nedojde, že se tam ten příběh nějak neposouvá, že se nic nového neděje, jenom se to tam prostě užívá a je s těma postavama v tom světě a
poznává tu vodu, ten podmorský svět, což bylo naprosto neskutečný. Ještě v tom IMAXu, ve kterém jsem byl, to jsem byl fakt jako, já třeba tady jsem už párkrát zmiňoval, že nejsem nutně mega fanda IMAXu, že mi to hlavně po zvukové stránce připadne takový přepálený, ale tady po té obrazové stránce to byl fakt neskutečný sex. A jo, jenom bych teda chtěl jsem dodat, že ani to člověku nepřijde, že to trvá tak dlouho, což v mým případě tam nastala taková pauza v půlce filmu, která byla ovlivněna jedním divákem a k tomu se ještě tak dostaneme později. Takže jako i s dvojkou jsem velice spokojen, tak jak jsem byl s jedničkou. No, počkej, takže mi chcete říct, že opět dostaneme v komentářích jako nalinčováno, že jsme jako hrozní a že ten Legíkis bude nudný, protože všichni si budeme přitakávat a všichni jsme strašně vyhypení. Jseš prostě obklopený jesmeny, vole. Jako, já to, George Lucas se sebe stává, pane bože. A já tak klidně budu hejtit, jestli chcete, já tak klidně můžu celou dobu hejtit. Tak a já mám ty samý argumenty, co jsou proti jedničce, se dají použít proti dvojce. Ale jako budeme, určitě to budeme hejtit z velké části, ale jsem opravdu rád, že jsme se tady vlastně shodli na takových těch základních věcech, což je jako, že technicky prostě tady není vůbec o čem a fakt jenom člověk, který upřímně to chce hejtit, případně asi nemá oči, tak řekne, že to vypadá hnusně nebo jako nějaký trapní šmoulové, což upřímně do teďka ten argument nechápu i vůči jedničce, protože tohle je jako bezprecedentní a ten vizuál, ta technická stránka, ta dokonalost je samozřejmě, a to musíme taky říct, ovlivněna tím, že Cameron opravdu ten čas na to měl, kdyby to musel pásově vyrábět jako ty ostatní filmové série, tak logicky to takhle dobře nevypadá, ale výhoda u Avatara je ta, že to prostě nevzniká jenom na počítačích, ale všechny ty scény v tom prostě jsou ty lidi. Ty lidi tam jsou v tom motion capture a to je na tom to, proč to působí tak hrozně realisticky, že to není všechno jenom na kompu, ale jenom jak vlastně jako určitá část, ten svět kolem nich, tak ten je udělaný na kompu. A to si myslím, no povídej. Sorry. K tomu motion capture, já jsem teďka poslouchám jako strašně moc rozhovor s tím Cameronem, že protože se to vyrojilo všude možně. Taky, no. A takový ty lítající věci, na kterých oni tam jsou na té vodě, že jo, který jsou jako nad tou hladinou, vždycky se vynoří a pak se ponoří dohromady do vody, tak oni prej měli takový ty letající prostě, ježiš, jak to znáš, jak mají takový ty jetpacky vodní prostě. A že to fakt reálně točili taky s tím mocapem a že na to prostě měli lidi, což mi přijde neuvěřitelný. Já jsem věděl, že to zase bude skok, jako věděl jsem, že to bude vypadat dobře, ale nečekal jsem, že až tak, tam i co se týče té vody, tak efekt, který je nejtěžší jako udělat i v dnešní době, tak to jsou ty caustics, se tomu říká. To jsou vlastně, když máte třeba sklo nebo prostě vodní hladinu a letí do ní světlo, tak to světlo dělá takovou jako kresbu na těch předmětech. A to je věc, kterou pokud chceš renderovat správně, tak musíš vyrenderovat specifický ten paprsek světla a jako vypočítat lom toho světla, jak se bude dělat, aby prostě to fungovalo tak, jak má, jak to ve letě funguje. A tady je to prostě úplně perfektní, jo, tyhle ty věci. Ale jenom než se rychle dostaneme k té technické části, tak já jenom dopovím, že kromě té technické, tak jsem i rád, že jsme se shodli. A já teda dlouhý roky jsem přesně ten typ člověka, který vlastně nemá rád ten argument, že Avatar je jednoduchý, ale pěkný. A hlavně mě štve, že to jako pochází často ten argument od lidí, kteří pravidelně ti chodí na Johna Wicka, chodí ti na Marvelovky a to jsou přece filmy, které v základu jsou furt stejný, jenom se opakují a každý další díl je vlastně jenom nastavovaná kaše, jenom se mění prostředí, jsem tam nějaká postava, akční scéna a Avatar vlastně v tomhle nijak nevybočuje a podívejte se i na ty Star Warsy oblíbený, kdy se prostě prequely zrcadlí jako v té původní trilogii a tak dále. A vůbec nic proti tomu, jenom mě štve, že u Avatara, jak kdyby najednou všichni na světě se stali strašnými odborníky a všichni na světě, ale ono je to asi tím, že to je takhle úspěšný film, no, že prostě to všude slyší, jak je to dokonalý, ale každý potom teda musí vytáhnout, že to má jednoduchý scénář, ale paradoxně to má mnohem funkčnější scénář než přesně tady 80% blockbusterů. Já jsem rád, že zpětně se trochu ten názor mění, že vlastně i zpětně lidi docenují, že ta jednička vlastně není tak blbá, jak si pamatovali. Protože já si, přesně jak tady padlo, ono je to těžké to udělat tak, aby to fungovalo prostě. Ono to není jenom, že uděláš jednoduchý scénář a to je celý, tvoje práce je hotová. Ono to prostě musí spínat, musí tam být ty momenty, ať už ty emoční, nějaký ty osobní, musí tam být ty detaily a na tohle je Cameron vždycky jako neuvěřitelný pedant. A mně třeba přijde, že i v době, kdy nefrčeli takový ty hrozně feministický postavy, tak už v roce 2009 dokázal tu Neytiri prodat jako velice silnou, jako funkční ženskou postavu. Tak on a vždycky měl ty silné ženské postavy. Terminátor, že jo. No ano. Terminátor a i propast.
Jo, no, ale že dneska kdyby to vyšlo, tak ta jednička takhle, víš, tak dneska ti budou lidi říkat, jak je to hrozně vykalkulovaný, ale přitom už v té době on to dokázal podat velice dobře, no. Ale no, dobrý, jasný. Pojďme teda, takže hele, já bych to teda, domluvíme se, protože jsme tady 20 minut mluvili o nějakých prvních dojmech, všichni se shodneme, v kině je to fakt něco, co musíte zažít, pokud ne, tak aspoň si to pak zkuste v nějaké top tier kvalitě, protože je to technický porno a opravdu skrz to technický porno si to zaslouží mít co největší plátno, nejlepší zvuk a td. No i to 3Dčko jako za to fakt stojí, jo, protože to je něco, jo, co neuvidíš prostě nikde, jako to tě fakt úplně vtáhne do té Pandory a je to úplně jinde. A já třeba nejsem jako úplnej fanda 3Dčka, 3Dčko z 90% nevyhledává. Já bych řekl, že nikdo z nás tady není, no, fanda 3D. Ale tenhle ten konkrétní film, prostě víš, že je na to dělaný. Já jsem si zpětně uvědomil, že i v té jedničce máš hrozně moc scén, kde ti prostě baterkou svítí do kamery a v tom 3Dčku to na tebe ještě víc působí, tam prostě jako je to přímo na to. A tak to už máš v té jedničce, jak vyleze ta kapka té vody z toho Jakea, když se probírá, ne? A to jsou taky detaily, jo. Ale je to tak strašně cool. Co se týče 3Dčka, tam já nemohu dodat jako někdo s brýlemi, že když jdete do IMAXu, tak ty IMAX brýle jsou fakt tak velký, že vám to ty dioptické brýle jako fakt jako, nechci říct jako obejme, ale celý, jsou ty brýle tak velký, že vám to jak se to nazývá? Prostě to můžeš dát na ty brýle. Že vám to překryje vaše normální brýle a vůbec jsem neměl pocit, jako, že bych v podstatě taky 3Dčko nevyhledávám, ale tady v tom IMAXu to by vyloženě vůbec nešlo poznat, že mám jako pod tím nějaký svoje vlastní brýle a vůbec jsem to nepocitoval, že by to nějak kazilo ten dojem. Okej. No hele, prostě počkej, naše... No? Jo. Sorry, Medo chtěl něco říct ještě. Jo, Medo? Já jsem chtěl říct opa blbost, to nevadí, jak já ji řeknu. Že já doteď, když koukám na toho prvního Avatara, tak mám pocit, jako by to bylo 3D prostě, ale to je asi tím, že jsem to viděl fakt 70krát, ale jasně. Prostě já, i když se na to dívám tady na tom monitoru nebo vedle na televizi, tak prostě úplně vím, jak jsou ty věci za sebou. A mně se fakt líbilo, že vlastně on tu hloubku ostření, že jo, nebo ostrosti, měl v tom prvním filmu, tak nějak, že ostřil hodně na všechno, aby právě tam vyniklo víc to 3D, že jo, protože ty, když máš něco rozostřený, tak to nemůžeš mít jako jasně oddělený v jiný dimenzi oproti něčemu jinému prostě, no, že jo. No, on celkově si na těch vrstvách hrozně dával záležit, ty ten obraz vnímáš fakt, jak kdyby měl 4 vrstvy za sebou prostě, jo. Právě. A tady zase už se naučil víc, jak může rozostřovat a přišlo mi, že je to taky hodně, že to hodně vylepšuje ten vizuální zážitek prostě. To je takový víc cinematický prostě, když tu a tam máš opravdu to úplně rozostřený pozadí a tak. No prostě všichni běžte do kina, prosím vás, strašně jako já chci tu 3, chci tu 4, chci 5, chci 6, chci všechno, vole. Dejte mi to prostě. A já fakt doufám, že to vydělá, doufám, že to bude velký, doufám, že to bude mít tu trvanlivost stejně jako jednička. A strašně tomu přeju, protože za ty roky mám pocit, že fakt předvedl něco, co zase to posunulo. A i když se bavíme o tom, že to posunulo jenom technicky, tak já si myslím, že i to by se nemělo brát jako nějaká jednoduchá disciplína a je to kulervoucí zážitek. A hlavně je tam fakt jako esence prostě té jako kinematografie, kterou fakt jinde nemáš, jo? Že můžeš chodit na lepší filmy, na líp napsaný, na líp zahraný, ale ten zážitek je specificky u Avatara jako neporovnatelný. Fakt jde o ten zážitek, čistě o to. To určitě, no. A mně přijde, že to dneska i vyniká trošku víc než před těma 13 rokama, protože právě on tehdy posunul, že jo, ty CGI filmy na úplně jinou úroveň a od té doby jsme viděli zástup hromady takových filmů a jde vidět, že prostě to fakt není jako jenom o tom, že jako no tak na počítači si uděláš, co chceš, to prostě je ohovně, tak jako právě proto i zpětně možná víc lidí docenují toho původního Avatara, protože vidí, že to prostě není jen tak a že to není prostě jen taková prdel to takhle zkonstruovat a málo kdo dokáže se i v tom počítačovém prostředí prostě pohybovat tak filmařsky skvěle jako ten Cameron. On hrozně to, že jo, on hrozně respektuje tu reálnou fyziku, zatímco prostě v DC, v Marvelu tohle máš ty šílený průlety kamery všema možnýma prostě věcma, který nemůžeš udělat reálně, tak Cameron tam má jenom takový ty lehce skoro dokumentární prostě zoomy, že jo, že vždycky jenom otočí tu kameru, na něco se přiblíží tohle. Ale by to, jak kdyby to natočil reálně, no, tou kamerou, jak kdyby tam byl na tom místě. No, tam je neuvěřitelný, že tam je takhle, to se shodneme třeba, když jsme řešili ani Andor a u Star Wars, že nejdůležitější u těch filmů, seriálu, čehokoliv je vždycky ta preprodukce, ta příprava, to, že si to potřebuje, nalinkuješ, nějak si to připravíš, ať už ty sety, storyboardy, všechno tohle, a tady jde hrozně vidět, že tomuhle byla
jako věnovaná obrovská péče oproti všemu, co dostáváme v kině, jo? Že tam je to jako rychle spachtlaný do sebe, aby to nějak fungovalo, ale tady prostě cítíš, že to je extrémně jako předpřipravený a to si myslím, že je vlastně jako největší síla toho Avatara celkově a bude to i těch případných dílů, protože on tady prostě na 10 let se zavřel a prostě 10 let pracovali na 4 dílech dohromady, jo? Takže a to se projeví prostě, ať už chceš nebo ne. Je to Cameron, že jo, proto dokázal natočit za tak málo prvního Terminátora, protože nakreslil extrémně specifický storyboardy, ušetřil na efektech hrozný prachy, protože na rozdíl od všech ostatních režisérů věděl úplně přesně, co chce, že jo. Tak, no. Tak jo, hele, tak já bych ukončil nějakou tu jako hype část na úvod a teď bych se teda přesunul úplně a ponořil se do spoilerů, protože si myslím, že na úvod úplná pohoda. A jestli se nebudete zlobit, tak já bych to jako rozdělil na takový 3 části, kdybychom si probrali, hádám, že se na tom shodneme, že vlastně 2 se rozděluje na takový 3 akty, nebo taky 3 části, 3 hodiny, kdy tu první máme takovou tu nostalgickou, ten návrat na Pandoru a takový to starý známý, ta druhá, to je taká ta dokumentárnější, to poznávání té vody a tého kmene a třetí máme to jako blockbusterový inferno, který prostě tě úplně rozseká na maděru. Tak jestli s tím souhlasíte, tak pojďme nejdřív se teda vrhnout na tu první část a pojďme se teda mrknout na tu první hoďku, jak to na vás působilo. Pokud se nepletu, tak Hroty říkal, že ta první část ho bavila víc než ta druhá, je to tak? Jo, já celkově mám pocit, že jsem jeden z mála lidí, který si tu první část jako užíval skoro nejvíc, jakože mě ten začátek extrémně bavil. Vlastně se mi líbilo celkově, jak navázali na to jedničku, jak jako pěkně i tím monologem toho Jakea a těma záběrama prostě šli skrz ty roky, jak tě to hodí prostě do toho života, kterým si tam žil a jak to bylo v pohodě. A pak jako přijdou ty první jako efektivní scény, které mě jako dostaly, už tím, jak byly zpracovaný, tak třeba návrat těch lidí a to přistání, ty to kráso. Bylo jako, to bylo tak strašně působivý a silný, jakože tak tam přistávají, že jo, musí brzdit těma raketama obříma a vypálí tam kus toho pralesa a pak jenom vidíš, jak na to čumí z dálky ten Jake s tou Nightery a jak jim to nakazí tu idylku a je to krásný přechod těch emocí od té šťastné pohodové rodinky do prostě něčeho jiného a pak tam vidíš ten skok a vidíš, jak se to celý změnilo od té idylky, kdy tam prostě jen tak pobíhali po lese, teď se schovávají někde v těch horách, máš tam ty partizánský boje, což je pro mě něco, co mě jako vždycky kdekoliv bude strašně bavit, protože mi přijde fakt už v základu strašně zajímavý a zábavný to, že máš malou hrstku lidí proti nějakému většímu kolosu a musí tak nějak plánovat, dělat to chytře a útočit na ty místa a tak dále, krást jim ty zásoby, narušovat jim ty podstatné věci, ale které jsou bokem a tak dále. Takže kdyby byl třeba skoro celý ten film jenom o tomhle, tak mě by to vůbec nestralo, jako kdybychom se ani nepřesunuli nám, i když ty zbývající části jsou taky extrémně působivý. A tam mě vlastně se líbilo to načrtnutí všech těch postav a ten příslip, no, na celý ten film a extrémně jsem si to užíval a bylo to fakt parádní, no, ta první část. Tam... A celý je to završený tou geniální prostě tím kontaktem poprvé s tou skupinkou toho Quidditche, který se vrátil jako záporák, kdy tam fakt jsou ty děcka v tom ohrožení, máš tam tu tmu, ten déšť, vypadá to ty úplně krása, skvěle. To je tak top. Do toho tam máš to napětí, že prostě jsou tam všichni v ohrožení, ty děcka můžou kdykoliv jako se jim může něco stát. Do toho tam máš i ty pěkný osobní věci, že jako ten Quidditch prostě cítí tu nenávist, že jo, vůči tomu Jakeovi, protože zabil to jeho původní já a zároveň tam má toho svého syna, což jako může někomu přijít, že je to takový jako vytažený trošku odnikud, ale na druhou stranu je to strašně zábavný a zajímavý nápad, koncept, který funguje skvěle a v téhle původní scéně mi přijde, že tahle dynamika fungovala úplně nejlíp. No. Mně se tam strašně líbí, že ty vlastně nemáš skoro pocit, že uběhlo těch 13 let, protože ten film fakt tak plynule naváže, no, že to je tak hrozně, že seš doma prostě zas. Já jsem právě koukal ještě ten samý den znovu na toho Avatara Když jsem potom šel do toho kina, tak mě to přišlo jako, že jako kdybych pokračoval, jak kdybych nikdy nepřestal sledovat tu jedničku a v tomhle mi to přišlo mega působivý, že to fakt nebylo takový jako, že bych měl pocit, že jsem na to čekal těch 13 let, no. To je super, no. Já s tebou vlastně úplně souhlasím, jako myslím si, že všichni bychom jako opakovali, takže nemusíme úplně nutně jako přesně ty jednotlivé body, ale já bych určitě chtěl vypíchnout, že se mu fakt povedlo krásně právě načrtnout tu rodinu, kdy během asi 5minutové montáže ti tam přesně vystřílí, že a narodil se Nathan a narodil se to a teď jako ti to postupuje, jak se ta jeho rodina rozšiřovala, teď
teď vidíš toho Spidera, jak tam utíká po té základně. Je to celý hrozně takový jako klukovsky podaní, že to tam necítíš úplně tu velkou důležitost, ale fakt takový jako rodinný biják z toho. A musím říct, že to tempo díky tomu jako fakt neskutečně utíkalo na tom úvodu. Ale teda já osobně s tím měl trošku problém právě s tím, co ty chválíš, ty partizánský boje. Kdy mi to tam celý přišlo tak nějak jako trošku takový neumělý tou vizuální stránkou, ale úplně jsem se do toho nedokázal jako nějak dostat, jo? Že oni tam jako bojují, teď tam máš přepadení toho vlaku. Mimochodem ten výbuch byl takový trochu divný, mi přišel, to si pamatuju, že mě to tam úplně neoslovilo, ale bylo to takový hrozně takový jako obyčejný, jako na Camerona mi to přišlo takový hrozně jako, ale tohle není to, co jako jsem čekal, jo, že jsem byl asi jako totálně vyhypenej, tak ten úvod mě trochu jako chladil, i když jsem byl hrozně rád, že tam zase jsou ty postavy, což mimochodem to jsou hrozný detaily, ale jak prostě ta Neytiri natahuje ten luk s tím šípem a teď teda zjistí, že ona těhotná, teď musí jako vyvážit to tělo, protože už má jako to bříško. To jsou fakt zase taky prkotiny, ale jako když si člověk tady těch prkotin všímá, tak to hrozně ty charaktery jako posouvá dál, no. A co je hrozně dobře, takže opravdu těm dvou hlavním, tomu Jakeovi z Neytiri, jako fakt tu rodinu dal, protože se díky tomu fakt jako mění. Ten Jake je pořád hrozně tvrdohlavý voják, ale zároveň prostě už to není jenom o tom, že může kamkoliv vlítnout a prostě je mu to jedno. Teď už prostě fakt musí myslet na ty děcka. A já mám pocit, že mu to přidalo jako díky tomu hrozně moc vrstev, jo? Což je fakt jako super z tohoto hlediska. To se mi strašně líbilo, no, ten jeho vnitřní konflikt nebo rozervanost mezi to být tím válečníkem, jakým je zvyklý být, ale zároveň mezi tím být ten otec od rodiny, co potřebuje ochraňovat tu rodinu. No. Co třeba Wade, jak jsi cítil ty první minuty? Absolutně nechápu, o čem to mluvíš. Souboj partizánský byl naprosto geniální. A já jsem v tu, jak mluvíš o té klukovskosti, jako úplně souhlasím, jako to má takový Spielbergovský začátek. Až yes, prostě, yes, yes. A to je asi, to byl asi ten moment, kdy já jsem prostě nějak jako váhal a říkal jsem si, tyjo, nevím, jestli mě to tak sundá, jako ten první díl, úplně jsem měl takový obavy. Úplně stejný jsem to měl. Tak přišlo tohle a jako ten pocit, jako ne, úplně nemusíš se bát, je to v pohodě prostě a pak už se dostaneš do toho druhého filmu. Je to skvělý, no. Asi k tomu nemám jako moc co říct, co se týče těch linek. Já jsem měl hodně velký strach z návratu toho Quaritche, to jsme tady ještě neřešili, jaký máme pocit vlastně z tohohle, z toho jako zvratu, nebo co se tam stalo. Musím říct, že je to hodně devadesátkový, ale vlastně mi to sedí do toho světa. Vlastně je to jako opodstatněný a asi to do toho jako patří, no. Tak jaký na to máte názor třeba vy? Tak Medojet, vím, že ty z toho Quaritche moc nemusel v té jedničce, tak... Počkej, to mě chápeš špatně. Já si myslím, že je to úplně nejvíc jednodimenzionální, karikaturická, úplně zlá postava. Aha. Já taky postavy ale miluju. No já taky. Jako... Takže jako, jo, hádám, že... Nevím, jestli 5 filmů je úplně optimální, ale na druhou stranu, mně se líbí, jak vymysleli, že se vrátil zpátky, protože prostě já jsem se bál tak trošku, že jo, když on byl vlastně v tom traileru a tam byl na chvilku, já jsem se ani nebyl jistý, jestli je to on, protože já odmítal jsem to nějak víc zkoumat a já jsem to hrát do disky naslepo. A když jsem ho tady na začátku viděl, tak jsem si říkal, no dobře, hádám, že ho můžou nějaký udělat počítačový backup. A o chvilku později tady už scéna, jak dělají počítačový backup, takže dobrý, jako vysvětlil to tak, jak jsem si to vymyslel, takže dobrý. Jo, dává ti to smysl teda. Já jsem trošku byl překvapený, že ten film si vůbec nepohrával s tou myšlenkou, kdo je teda Spiderův táta, protože já si pamatuju, když vycházely trailery, tak to bylo takové jako tajemství, spekulovalo se, já sám jsem si to jako domýšlel taky, ale velice mě jako překvapilo a vlastně asi i v dobrým, že Cameron kolem toho nedělal žádný jako tajnosti a prostě první scéna se Spiderem, bam ty vole, jeho otec je Quaritche. Jo, že se na to vysral a takový to klasické očekávání prostě převrátil na ruby, že ty vole, vy tady budete 3 hodiny přemýšlet, jestli je to jeho otec, vole, fuck off, řeknu vám to hned prostě. Tak mě hlavně přijde, že to je takový, že od těch Star Wars původních to prostě všichni vždycky čekají na nějak to z rodinu. Asi, a přijde, jo. Že kdyby to natahoval strašně moc, tak by to bylo takový kontraproduktivní a právě mi přijde, že to o to víc přidává třeba té původní přestřelce a tomu původnímu setkání, že jo, v té džungli. Jo, já tam teda musím naprosto souhlasit, že pokud bych si měl z té první části, kromě toho příchodu těch lidí, těch nebešťanů na tu Pandoru něco vypíchnout, tak opravdu ta scéna jako toho steltu v té tmě, v tom dešti, jak ta Neytiri u toho stromu, teď Jake tam asi 2 nebo 3 vojáky právě jako kuchne někde jako ze stínu,
ty vole, to bylo tak strašně dobrý. To bylo v té chvíli možná až člověk lituje, že Cameron vlastně dělá jako rodinný blockbuster a nedělá právě nějaký jako akční erkový pro 18+ nějakou takovou záležitost, třeba i právě tu military, nějakou vojenskou, jo, něco na tenhle způsob, ale on takový si to tam aliens. Ano, ale on si to tam stejně do toho filmu jako procpe ty scény, ale jako velice šikovně, víš, že i do toho rodinného filmu. Ale opravdu tuhle scénu tu musím taky vypíchnout, protože ta mě prodala nejenom ten vizuál, ale i tu jako dynamiku, tu flow a celkově jak to no, prostě spínalo to neuvěřitelně. No, nadšenej jsem z toho byl. Co ty, Adis, co ta první hoďka pro tebe, jak to fungovalo? Já jsem upřímně byl trošku nervózní stran toho, kolik tam těch nových postav bude, stran těch děcek a tak, protože jsem se o to tolik jako nezajímal, jsem prostě viděl trailer, nějaký plakáty a tak, viděl jsem tam jako nový malý mladý postavy a říkal jsem si, snad se mi nestane to, že tam prostě pro mě bude nějaká skupinka, až to budu vnímat jako jednu skupinku a ne každého jednoho zvlášť, protože to si budeme takhle z plakátu, to prostě byly čtyři modré postavy a jeden Selassie, teda Selassie Spider a tak jsem to nějak v podstatě měl rozdělený. A ta první hodina mě to hezky fakt dokázala každou tu postavu představit. Zároveň to bylo uděláno formou, že to nebylo, hele, tak teďka tady v podstatě každému řekneme jako nějaký ten příběh k němu a tak a to si zapamatuju, bylo to strašně přirozený. Tak nějak jsem tam ani jako neměl pocit toho, že tam je takový velký časový skok, tak jak to Hroty hezky nazval, že to vyloženě se vezlo na té vlně té jedničky, jako kdyby vůbec neskončila a plynule to pokračovalo té dvojky, kde jsem v podstatě jsem si zafixoval nějaký charakter ke každé z těch postav. Co se týče toho Quaritcha a tak, k tomu se tady asi ještě dostanu pak v průběhu těch dalších segmentů, ale ano, měl jsem stran toho obavy, jaký to bude a jestli mi tam nebude tahle postava vadit. V konečném setku mi nevadila, jsem s tím asi hodně v pohodě, tak jak jsem byl v jedničce, ovšem s celým tím závěrem a tím vyvrcholením tak trošku si říkám, jako jestli mě už nebude pak srát to v těch dalších filmech a v pokračování. Jakože tady to pocituju, že to je fakt pohoda, ale mám obavy právě skrz tak to celý ten film skončil, jestli už ti nebude pak problém dál jako v budoucnu. To je jediná moje vlastně i výtka celého tady tohle z toho filmu. Učil jsem tak jako na váškách a nevím, jako jak to sám vnitřně vnímám ještě. K tomu se určitě dostaneme ještě. K tomu mám jako protiargument, i když jako to asi můžeme potom, ale právě tam si myslím, že je to opodstatnění tou linkou s tím Spiderem. To je podle mě ten důvod, proč to bude zajímavý do budoucna. Protože ten vztah mezi nimi je teďka hodně jako zajímavý a myslím si, že se klidně může stát, že se Spider potom jako se stane nějaká ještě jako no, já si teda kámo, já si teda upřímně myslím, že to bude úplně jako přímočařejší a že třeba v takovém čtvrtým, pátým dílu se dočkáme scény, kdy Quaritch bojuje na straně Jakea prostě. To s tím taky počítám, no. S tím taky počítám. Takže že přejde, no. Tam ten obrat podle mě jako je ložený a bude to přesně jako zvrat a la Terminator ve dvojce prostě. No, ale to je jedno, k tomu se dostaneme. Já teda, aby jsme tady jenom jako nehypovali něco, tak já ještě řeknu, že už na konci té první části, než jsme se přestěhovali ke klanu Metcaina, tak jsem tam začal pocitovat trošku problém. A ten problém je zvláštní, protože jsem ho vůbec nečekal. A to je střih. Já nevím, jestli s tím budete souhlasit, ale mně občas přišlo, že když jsme třeba sledovali dvojice Loaka a Nejtema společně, přišel jako střih, najednou sleduješ tu Kiri s někým a tak dále, pak střih, sleduješ Spidera s Quaritchem, jak jdou na tu základnu a mně to tam přišlo občas tak jako hrozně tak jako lajdácky podaný, že ty sleduješ nějaký momenty, sleduješ nějaký vyvrcholení, nějaký scény, teď oni jako cestují dál a teď je tam hrozně jako na silu narobovaný ty linky, kdy ten Spider je teda na základně lidí a úplně mi to tam jako nehrálo. Já nedokážu to jako opodstatnit, nedokážu to úplně jako vysvětlit, co přesně, ale střihově mě to oproti jedničce, která neměla tady ty jako řekněme víc postav, takže nemusela tolik střílet ty pohledy dál, tak tady mě přišlo, že jak máš tolik charakteru, tak občas to bylo na škodu, jak moc jako mezi něma pendloval. A někdy mi až přišlo, že přišel střih a najednou jsme uprostřed nějaké druhé scény a ne na začátku té dané scény. Asi jste to tam necítili. No, já si myslím, že ale ty si s tím měl jako problém už v hodně filmech, jako že se k tomu opakovaně jako vracíš. Asi jo, no. Mě nenapadá jako nějaký příklad, ale já musím říct, že jako toho jsem si ani jako nevšiml, jako že by mi to tam nějakým způsobem vadilo jako vůbec. Tam akorát mám problém s tím, že ta scéna, kdy Spider vlastně je na té základně těch lidí, je tam nějaký to vydírání, tak to mi přijde jako úplně nejvíc slabá vlastně část filmu, kvůli tomu, jo, že ten přechod toho Spidera je podle mě hrozně jako zkratkovitej, neopodstatněnej a že vlastně si říkáš ty vole, tak on je tam jako celý život vlastně s nima vychovávaný a takhle by je jako zradil. Nebo jak zase on je tak úplně nezradí, no právě jsme k němu byli fér, on je to takový, no. O, tak můžu ho vzít tady, ulovit si ptáka, to je v pořádku.
To, co říká Vid, já jsem si přesně to říkal to sami, ovšem oni to tam mají tak nějak, nechci říct kličko, ale mají to tam podchycený, že právě v té úvodní, jedné z těch úvodních pasáží těch děcek, oni tam právě řeší ty rodiče a tak, a on tam má takovou na tu hlášku toho právě stran toho, že nemusíš znát svý oce a tak, a šlo tam podle mě ho z něj jako vidět celou dobu, že on tuhle tu problematiku toho rodičovství řeší jako vnitřně už dlouhodobě, a proto, když on pak jako začal být k těm lidem takovej, nechci říct vstřícnej, ale že to v podstatě bral, jako kdyby vnitřně ho samotně zajímalo, jaká ta jeho původní rasa vlastně je, že to v podstatě se v něm vnitřně bylo, akorát to možná navenek trošku vypadalo tak nějak jako zjednodušeně, ale to třeba osobně skrz toho právě nevadilo. Tohle si myslím, tohle že chápeme, bavím. Jenom to provedení je takový trošku zjednodušený, no. Já musím říct, já to taky tam vidím, ale pro mě to dopadlo fakt až na konci, kdy jsem si říkal, ty vole, tak ten vztah s tím jeho otcem je jako ultra zajímavá věc, silná, která prostě jako mi dává smysl, ale kdy přišel ten zvrat, tak tam si myslím, že ještě to bylo takový nedovysvětlený, když se vlastně ještě tu postavu tolik neznal a až zpětně vlastně, když se na to díváš, tak to dává smysl. No, není moc silný ten moment a to zpracování toho vyslýchání a to, jak jako se rozhodne, ale já třeba osobně jsem si hodně odůvodňoval to jeho chování jako i k těm lidem, kteří jsou jako avataři, že vlastně, že on taky chce být strašně moc ten jako Navi, vyrůstá s nima, ale vlastně nikdy není a tady si vlastně užíval, že on teďka je ten víc znalej Navi a cítil se, že jako i když je v tom lidském těle, tak je víc Navi, jak tady ti, co vypadají jako Navi. Jasně, no. A to byla ta část, co si užíval, jenom ten samotný moment, jak zmiňujete, není tak prostě... Plus si taky myslím, že jako mohl zafungovat nějaký ten, jak se tomu říká, ten přírodní, no ten půd sebezáchoby, že jo, že ty prostě, jako co v té chvíli chceš dělat, ty stejně jako to neovlivníš tu situaci, jsi prostě zajmutej, jsi na základně, tak se podvolíš místo toho, abys tady jako trpěl nějakýma těma zvukovýma sonarama do ucha, jo, že jako prostě půjdeš s flow, protože to je nějaký zákon přežití, že jo. Hele, když už jsme trochu tady u toho, tak... Tam v tom voiceoveru je, nebo já celkově nemám moc rád ten voiceover v první řadě, jo? Ten Jakeův prostě, jak tam vždycky musí prostě všechno uvést. Ono je to samozřejmě užitečný, protože se dozvíš spoustu informací hrozně rychle, jo? Ale přijde mi, že je to trochu nadužitý v tom filmu, speciálně když tam třeba říká, a Nejtyry nikdy neviděla Spidera jako jednoho z nás, a tam úplně je ten vizuální storytelling top no, tier, jasný. Kdy prostě vidíš, jak se na něj dívá a prostě... I potom snad řekne Jakeovi v nějaký další scéně, že Spider je cizák nebo něco takového a vidí, že ho jako nechce jít zachránit tak úplně, když potom je tam ta scéna v tom dešti, že oni ho vlastně unesou. A přijde mi, že to úplně perfektně dává smysl bez téhle věty a že prostě Cameron se možná trochu moc bojí nechat ty diváky si domyslet některé věci. Jako já souhlasím, no vlastně to je super, že to říkáš, protože to je jako by moje velká výtka, že na to, jak je ten film jako bohatý a extrémně dlouhý a tak dále, má ten prostor, tak mně přijde, že tam strašně chybí právě více scén, kdy máš Nejtyry a Spidera, aby si ještě víc vyeskaloval to, co se stane na konci, protože na mě ten moment extrémně fungoval, jak ona tam udělá to, co udělá, k tomu se dostanem, ale mně přijde, že kdyby v tomhle filmu, v té první hodině, byly ještě nějaký dvě osobnější pasáže, kdy ona s ním mluví, nebo ona mu něco nakazuje, nebo ona ho nějak ignoruje, tak by to pro mě fungovalo ještě víc, že mě hrozně mrzí. Já doufám, že bude za nějaká rozšířená edice, jako u té jedničky, a že třeba tam vystřihnou něco takového, protože tohle opravdu mě tam chybělo, no. To souhlasím, no. A ten voiceover teda rozhodně nenahrazuje no, dostatečně. Taky souhlasím, ano. Pro mě potom ani ten moment tak moc nefungoval, jak zmiňuješ, no. Jo, jo. A ona je zase hezký, to je zase teda ta poslední část, jo, ale jak tam vlastně přijde ta Nejtyry, mstí se, že tohle, a tam ten Spider se úplně schová. To je moje oblíbená scéna. To bylo úplně úžasný. Tam fakt cítíš ten mateřský put, že prostě ta ženská v tu chvíli, kdy jde o ty děti, tak je úplně jako nebezpečná, že je prostě úplně jako jde jenom čistě zachránit prostě ty a že může být úplně... Tam je mimochodem, ještě jste mi připomněli tu scénu v tom dešti, kdy teda unesou Spidera, tak tam vlastně i ta Nejtyry, pokud si to tak člověk všímá, tak ty vnímáš, že ona se vůbec na něho nedívá, vůbec se ho nehledá, vůbec se, ona jenom ty svoje vlastní děti prostě hledá a v momentě, kdy vidí, že to dítě tam je, tak jako je v pohodě, je v bezpečí a tak dále a že jako on se to snaží prodávat, jo, tady těma, řekněme takovýma, neúplně explicitníma momentama, ale jako souhlasím s tím, že tam je ten konflikt mezi nima hrozně málo jako vystaven, no. No ale pojďme se teda přesunout k té druhé části, která mě osobně bavila více než ta první, u Hrotyho teda naopak, a je to teda ta pasáž, kdy se dostaneme k tomu klanu Metcaina a kdy tedy poznáváme to vodní prostředí plus Cameron si na hodinku tady udělá dokument. Já teda musím říct, že mě v prvé řadě se líbí, že si vybral zrovna jako tenhle biom, že si prostě vybral tu vodu a tak, protože
Ty vole, voda je sexy. Počkej, prostě. K tomu chci něco říct, že prostě úplně jsem viděl toho kamerona, jak ty vole má první díl a říká, ty vole, ta technologie ještě prostě není tak daleko, aby jsme tam tu vodu měli, vole, musím to udělat prostě v posraném lese. A pak ve dvojce, že přidali jsme se ke klanu Metcaina a už tady zůstaneme, už nepůjdeme nikam. Cameron si splnil sen. Ale ono není žádným tajemstvím, že Cameron miluje to potápění a tak dále, to všichni víme. Tady podle mě ta láska se jako neuvěřitelně projevuje úplně ve všem. A je to zpracovaný asi jako zdaleka nejlíp, na tom se shodneme asi taky, že něco takového si pod tou vodou nikdy nezažil. A hrozně se mi líbí, že i když je to jako cizácká planeta a svět, to vím, že teda tady kluci Matt a Hroty asi budou trochu oponovat, tak mně se líbí, že je to pořád takový familiární, že on se snaží, ať to trochu jako připomíná tu naši zem, že všechny ty zvířata, co vidíš, tak jsou vlastně jako varianty zvířat, které máme my na našem světě. A mně prostě přijde, že celkově ta Pandora a to, co on tady vypráví, tak to je jenom prostě vyprávění o naší planetě, jen s tím rozdílem, že chce ukázat, jako, jak to máme krásný. No, povídej, no, jasně, je. No. Tady prostě, tady vlastně mám takový argument, který vlastně i pro mě zachraňuje to, proč ten film není tak scenaristicky skvělej a proč jako víc cením ten film za to, co je. A to je to, že Cameron po té jedničce i uvažoval o tom, že už jako nebude režisér, že prostě vyloženě jako si bude prozkoumávat ty vodní hladiny a že se jako zaměří jenom na tohleto. Ale co ho vrátilo zpátky, tak bylo právě to, že viděl, kolik lidí je tím schopnej oslovit a že když z toho udělá fakt nějaký svět filmovej, tak tomu dokáže dát takovou úroveň, že ty lidi se třeba jako změní nebo podívají se na nějakou problematiku a fakt jako mu jde o to upozornit na tyhle ty jako globální problémy a to si myslím, že jako argument, který jako málo co, jako málo který film má a že právě proto ta scénaristika je občas jako přímočará kvůli tomu, že on to chce prodat těm lidem a je to vlastně jako tímhle s tím opodstatnění. Pro mě vlastně ta vodní sféra byla úplně to nejlepší vlastně na tom filmu a i skrz to, že tam víc rozpracoval ty postavy a rozpracoval tam postavu té Kiry, té Sigourney Weaver a to je, ta byla taky hrozně skvělá. Takže tak, no. No, mimochodem u ní mám trošku problém a to je ten, že mě vadí, že ta Sigourney, že se nesnažili třeba i nějak jako post-synchro potom jí upravit ten hlas, protože v ní prostě slyším tu 60-letou ženskou. A to mi nevadí kvůli tomu, že ona se to snaží jako pitchnout a je to jenom čistě na jejím jako hereckým talentu a vlastně mě se líbí. Já jsem se celou dobu usmíval, když tam byla, kvůli tomu, že jsem furt jí přesně viděl jako tu Sigourney Weaver, jako tu 50, nevím kolik je, 60 letou týpku. 60 už, no. A to a prostě mě to přišlo vtipný, mě to přišlo hrozně dobrý, že už máme tu technologii na téhle úrovni, že jsme schopní udělat prostě tenhle ten jako move a přišlo mi to fakt super. Souhlas, no. Co říkáte na tu Metcainu, protože ono zase, člověk si řekne, no to jsou prostě avataři nebo Navi jenom v bledě modrým, teda trošku do azurové barvy hozený, ale mně se zase líbí ty prkotiny, že máš udělaný, přizpůsobený ty ruce, ať to jsou takový ploutvé, ty ocasy jsou udělaný jinak, to se týče i ty oči, když jako mrkají, tak tam mají ty blány, jo, pod tou vodou. Líbí se mně, že to prostě není jenom, jo, tady máš jinou variantu Navi, ale že fakt jako se jí snažil přizpůsobit tomu prostředí. A pokud takhle na té Pandoře najdeme pouště, nějaký sopky a další třeba, já nevím, zasněžený lokace, tak já se nemůžu dočkat toho, jako jak budou vypadat, nebo jako jak budou přizpůsobeni tady právě těm svým jako prostředím. Takže tohle specificky musím pochválit, protože si s tou Metcainou fakt podle mě užil a hrozně mě bavily ty postavy. Je pravda, že asi ty kmenoví náčelníci nejsou tak prokreslení, máš tam toho chlapíka, který s tím Jakem docela jako soucítí, z druhé strany tam ale máš tu Kate Winslet, že jo, tu jeho manželku, která teda je v očekávání, má to dítě, plus teda úplně jako nechce, aby tam ta válka byla dovedena, což je pochopitelný. Ale mám fakt pocit, že díky téhle části se tam krásně podařilo prodat všechny ty postavy od Jakea, a každý si tam vlastně našel to svoje místo, tu svou linku, kterou mohli rozpracovávat. Ať už je to právě, že Jake se snažil právě lítat na tom delfíno okřídleným whatever cosi. Ať už je to, že ti malí zase se učili, že plavat pod tou vodou, zadržovat ten dech. A hrozně jako příjemně a tak jako neživelně, ale jak to říct, no prostě logicky dokázal odůvodnit, proč vlastně pod tou vodou jsme a proč vlastně všechno tohle sledujeme, protože ty děcka se jako učí souběžně s tím, takže tady ta explorativní pasáž, ta mi přišla fakt nádherná a tady jsem jako fakt už byl úplně naplno ponořen v tom světě a tady naplno jsem si říkal, že tohle prostě zážitek, který jako normálně nemám, takže tady to pro mě fakt spínalo. Hroty, ty máš problém s čím, že to je zdlouhavý? Jo, víceméně jo. Jakože taky jsem byl hodně ponořen a vlastně ze začátku jsem se jako extrémně bavil a moc jsem si to užíval a právě mi to přišlo jako, že
Cameron chtěl ukázat světu, proč miluje tak moc to potápění, proč se v tom vyžívá, jaký krásy tam vidí, a vezme tě jako na tu cestu s tím, což je super, což tomhle ohledu mi třeba tak moc nevadí, že se to podobá té zemi tak, a těm zemským tvorům, i když samozřejmě ono je pochopitelný, proč to tak dělá, a je to víc přístupnější prostě, a on chce udělat přístupný blockbuster, který si může kdokoliv. Není to prostě něco, co by toho diváka úplně vyzývalo se přizpůsobit na něco jiného, jako třeba Příchozí, že jo, od Villeneuve, to je to takovýho. Ale asi v tom nevidím nějaký zásadní problém. A já jsem si to užíval hodně, užíval jsem si to i skrz to až středoškolský drama, který se tam odhrává, a tady tyhle ty věci, ty vztahy, který se tam řeší, to, jak jsme poznali konečně ty děcka, protože stejně jako Adis říkal, že v té první části měl trošku takovej pocit, že jestli se vůbec jako orientuješ v těch dětskách, jestli tam prostě nejsou jen tak do počtu a tak dále, jestli budou dostatečně zajímavý, tak tady mi to hodně prodal ten Cameron, tady jsem si to hodně užíval. Na druhou stranu mi přišlo, že se tady hodně upozadili za ty rodiče, což neříkám, že je nutně jako škoda, ale asi kdyby tam měli o trošku víc prostoru navíc na proředění toho, co se tam děje, tak by to podle mě možná pomohlo v udržení živosti pro mě, pro tu druhou část, která potom po té hodince už prostě začala na mě trošku působit takovým stereotypním stylem. Ale mimo to jsem si to hodně užíval. Užíval jsem si poznávání právě té jiné kultury, jak oni to mají obestavěný, jaká je to variace vlastně na ty Navi, jak je známe, což bylo fajn, ale zase úplně jsem nepodlehl těm charakterům toho náčelníka i těch ostatních děcek a tak dále, což chápu, že to je hodně přichystaná půda i pro ty další díly, a jako ta dvojka už toho dělá hodně. Na druhou stranu to té dvojce tak trošku škodí, že prostě tam se počítá s tím, že to uvidíme dál, ale taky nejedná se o nic vyloženě zásadního, jen takové menší povzdechnutí. A v tomhle jsem si toho užíval hodně. Jediné, co mě trošku škodí, že třeba tam trošku víc nevyužili ten vztah toho vlastně syna Jakea a syna toho náčelníka, že když tady v té druhé části to funguje dobře, mají skvělou dynamiku a nějak se to někam posouvá, tak mě vlastně chybělo potom v té třetí části nějaký trošku větší zúčtování toho, nějaký trošku tam docmrdnutí, který by ti dalo fakt jako takový to zadosti učinění, že tady viděl nějaký příběh, který se odehrál, a někde jako byla zatím pěkná tečka, která ti to už jenom dopotvrdila, což hádám, že taky si nechává na ten třetí díl, a to je takový můj problém. No. Pro mě tam to prostě trošku ztrácelo ten status quo, člověk si říkal, tak kam to směřuje, nic se neděje, a vlastně si říkám, že by mě asi prospělo, kdyby tam jsme viděli trošku víc, co se děje s tím Quaritchem, protože tam člověk fakt vidí jednu scénu, možná dvě, než se to tam k ním začne pomalu vracet, a vlastně my už nevidíme, co se děje s tím původním Jakeovým kmenem, což mě mrzelo, že vlastně jak kdyby ten film se vždycky jenom zaměřil na nějakou část, a jako kdyby ten zbytek neexistoval, což potom, když člověk nad tím začne uvažovat, tak trošku se mu, ne že rozbíjí ten film, ale působí to trošku zvláštně, že vlastně ti lidi chcou jít po Jakeovi, protože je náčelníkem toho členu, toho kmenu, který dělá problémy, jenomže on odejde. A ty chápeš teda, že ten Quaritch po něm jde, protože tam je ta vendeta. Ale nevidíš tam potom už takový to interní, že jako, a proč vlastně ti lidi, nebo ta jejich kapitánka nová chce furt toho Jakea, protože on je pryč, už není hrozbou, a dějou se tam furt ty partizánské věci, tak nedějou, spíš asi, je tam spíš vůbec nějaký ten problém, jako, jako kdyby tam byla třeba scéna, že jako, hej, Jake Sully už nás nezajímá, vysar se na to, a on by řekl, ne vole, prostě já ho sejmu, je to hrozba, může se vrátit, a věděl bys, že je hnanej tou pomstou, asi by mi to trošku víc tam zacvaklo, a takhle mi to přijde, že tomu chybí trošku ta komplexnost toho světa v tom, v té velikosti, že fakt jako se změní ten záměr a ty se soustředíš na tohle a ignoruješ jako ten zbytek. To jsou věci, které mi trošku vadí, nerozbíjí mi to ten film, a myslím si, že by to mohlo třeba oživit aspoň pro mě osobně tu stereotypnost, která ta druhá část měla, ale jako užil jsem si to, byl jsem ponořený, užíval jsem si ten svět, a jako netrvalo to dlouho, nebylo to tak, že bych tam fakt půl hodiny seděl a byl jako, co tady děláme pod vodou, furt, pojďme se posunout, to zas ne, ale třeba 5-10 minutek už jsem tam byl takový jako, posune se to někam. Jo, jasně, jasně. Jo, to je dobrý argument, to vlastně chápu, a je docela zvláštní, že
že jsem si to jako během sledování nějak neto, no, jako úplně mě to nevytanulo na mysl, no, ale asi jsem fakt v tom byl trošku víc ještě zainteresovan. Ale já jsem jenom chtěl ještě zmínit, že já jsem si to vždycky odůvodňoval tím, že ten Jake byl vždycky ta priorita, jo, i pro ten zbytek, že prostě po něm šli, protože on je ten, který má ty vědomosti těch lidí a on je ten, který vlastně dělá ten konflikt. Takže jsem si to odůvodňoval takhle, ale zpětně teda je dost velkou otázkou, co se děje vlastně v tom jeho rodném jako pralese nebo v té jeho divočině tam a co se tam vlastně děje. Mimochodem, všimli jste si, to jenom takhle fun fact, že to, že ten kmen Metkaina je inspirován těma Maorama, tou kulturou, protože ten náčelník, ten Cliff Curtis, jak ho hrál ten herec, on mimochodem hrál v Hobbsovi a Showovi toho bráchu od Roka, tak, jo, on, tak ten, říká se jim Maorové? Jo, Maorové, tak oni tam byl, ona to byl, jako jestli jsem si to všiml, tak tam jde o to, že oni tam měli i vyloženě ten, jak to říct, zastrašující haka, tanec, jo, jako takový, že zařveš ten jazyk plazuješ a tak, takže jako... No tak to je ono, všiml, tak to bylo docela hodně okaty to fakt? Bylo, takže já jsem jako si to... z toho, protože... Jo, jo. Já jsem si toho nevšiml upřímně, ale pak jsem četl nějaký rozhovory a Cameron říkal, že tohle původně tam jako neměl, tady ty návyky, ale že s tím přišel právě, když obsadil toho náčelníka, toho Cliffa Curtise, a ten herec právě má ty předky, ty Maori a tak dále, a tento do toho jako takhle obtiskl a Cameronovi se to hrozně líbilo právě, že to jako dává smysl. Takže cool. No dobrý, to jenom taká blbost navíc. Co ty, nebo tak Adis, když mluvil, tak co ty a ta, jak se ti tam rozkreslili ty postavy? No, co se týče toho druhého segmentu, tak vlastně já bych mohl na vás zadná hrotýho slova, poněvadž já jsem si jeden moment i v tom filmu začal říkat, nebo ne jenom v té druhé pasáži, ale celkovým tom filmu, že jestli těm lidem z naší planety vlastně vůbec jde o tu Pandoru, nebo jestli tam letěli jenom kvůli tomu, aby dostali Jakea, že mi to fakt přišlo takový, že se až tak strašně centralizovali vlastně na něj jako ten cíl a že to vlastně i tak působilo a... Bylo to vlastně nedořečeno a sami jsme si teďka řekli, že nevíme, jak to je vlastně s tím jeho původním kmenem, že to působilo, jako kdyby to hodili kompletně stranou a šli jenom po něm. A což je vlastně opět dovětek toho, co jsem říkal před nějakou chvilkou, že mám trošku bavu, jak to s tím záporákem půjde dál, ale zpátky čistě k tomu jednou druhému segmentu. No, já jsem strašně propadl té náčelníkové dceři, té Cireja se jmenuje, protože byla strašně sexy a měla nádherný ocas, takže jsem říkal, tyjo, chci, aby tam tahle postava byla mnohem víckrát. A právě jak tam byla ta interakce s ní, popřípadě jak tam byla ta interakce i s těma jejíma bratrama, tak to bylo strašně super. Byť já třeba nejsem na tyhle středoškolský dráma právě těch náctiletých, že se tam v podstatě tak jako nějak nevíte, počkují co a podobně. Tak jako ku podivu mě to hodně bavilo, ta scéna, jak tam právě se vysmívají skrz ty prsty a jak on pak mu to začne povídat a víš, co s tou rukou udělat, tak hned jak to začala ta scéna, jak jsem se začal, protože jsem přesně věděl, kam to bude směřovat a bylo to strašně super. I takový, jak to říct, slovní hrátky, že v podstatě ten Sully se snaží být takovým, jak když tím správným otcem, že je tam v podstatě jako potrestá, pak se jim zeptá, a jak dopadli ti ostatní, yes, a on řekne, během budou správně, že to bylo takový jako fakt strašně příjemný. Tak Mariňák, víš co? No a co pak ještě musím vypíchnout, je tam vlastně ta pasáž s Kiri, jak ona vlastně zjistí, že, nebo jak se zjistí, že ona je jakýmsi způsobem více senzibilní a propojená na tu Eivu a jak tam má ten svůj moment, který se pak nevyužije tolik, ale aspoň tam bylo v podstatě v té třetí pasáži, jak ona začne být taková, já nevím, jak by byla nějaká mystic postava, která tam v podstatě bude najednou, já úplně se jako představit, že v budoucích dílech tam vyloženě bude ovládat oceány, všechny ty podmorské věci tam bude prostě ovládat, úplně se na to těším, takže právě i skrz to, že se tam tohle, že tam ta Kiri dostala více toho prostoru a tohle se tam nějak začalo nějak, jak to říct, probádávat a proskoumávat, tak se mi taky skrz to ten druhý segment velice líbil. Jo, s tou Cirej hodně souhlasím, jsem rád, že tam ta romance s tím Loakem nějak jako začala růst, to jsem taky zvědav, kam to povede. A s tou Kiri, tak tam mě právě hrozně překvapilo, jak tam Cameron potom se vytasil s tím polozvratem, že to jako může být epilepsie, ne? To mě přišlo docela takový jako silný a zvláštní a vlastně vůbec nevím, jestli to byla vějíčka nějaká fejková, anebo jestli skutečně to jako takhle jako ukončí tu linku její tímhle. Ne, jo, to že? Neukončí určitě, to byla vějíčka, že jo. To je to, jo, co si mysleli ty lidi, no. Jako já taky si myslím, že to nedává smysl, aby to ukončil tímhle, že jako prostě epilepsie, ale spíš mě to jako docela zasáhlo překvapivě, že... A ona tam na konci i ovládá nějak ty kytky, jo, no. A ostatní jo, na ní koukají, že prostě všechno, to není, že jako... No.
Úplně já, jo, určitě, určitě, ale zároveň si myslím, že klidně by si tam mohli pohrát s tím, že je to vlastně bude ubližovat vnitřně, víš? No, hele, tady mám takovou teorii, OK, začínáme prostě s tou vlastně segmentem, protože tam nebylo řečený, kdo je její otec. A já mám takovou teorii, která nevím, jestli už není jako moc, ale že v tom prvním dílu se ta, nevím, jak se jmenuje ta postava, Karoliny, no, ty chceš říct, že vůbec nemá tátu, ne? Jako, že nemá fyzicky, tátu, že ona je jakoby, taky si to myslím, no. Potom jak no, tý Avy prostě a prostě... Jakože to je vyloženě takhle, a... prostě nějak jako mýticky napojená prostě. No, že, je to Anakin, vole, Anakin Skywalker. Když tam no, jasně, tak nejsi, že jo, chtěla, aby ji zachránili a přenesli, že jo, to její vědomí, takže vlastně se jo. to nepodařilo, ale vlastně v tu chvíli otěhotnilo to tělo a je to tak trošku nějaký přenesení, že jo, toho ducha a i té Avy společně. Taky jako, si to myslím, no, že její táta prostě nebude, no. A ona i v tom prvním díle říká, že se s ní jako setkává s tou Avou a tam byla podstata v tom, že ona, aby se zreinkarnovala, tak musí nějakým způsobem přejít na ten druhý břeh a pak se vrátit zpátky. A ona zůstala tam na tom břehu, takže je klidně možný, že tam vzniknul prostě. Jako je to hodně zvláštní. Ne, hele, hlavně si vemte, teď jako taky jdu úplně do teorie, sorry, ale ten čtvrtý nebo pátý díl má ten podnázev ten Quest for Ava. A já se vůbec nedivil bych se, kdyby právě Kiri byla do budoucna ta hlavní postava, která vlastně tam ona bude muset zachránit v uvozovkách jako celý ten ekosystém tam prostě, jo, že. Tam si myslím, že určitě s ní mají obrovský plány jako s tou Kiri a právě s tím, že no, jako, jo, to je dobrá teorie, ale zároveň si myslím, že vlastně už je taková, už ne jako proflákla, ale že dává smysl je prostě, tam, no. Je to tam vidět, no, je to tam prostě. Dává smysl a jsem rád, ale že takhle uvažujeme všichni, to je cool. Jenom ještě, abych rychle řekl to, co Addis a Hroty nadhodili, tak Addis, tam vlastně potom máš ty scény s těma verlibama a s tím, že vlastně tam získáváš z nich tu látku, která ti prodlužuje život tomu člověku a tak. Takže já si myslím, že to není jako, aby to nebylo špatně pochopeno, že oni na tu Pandoru letí s tím, že teda chtějí se zbavit Jakea a získat tam ty suroviny. Ty tu chvíli, co ty tohle sleduješ, tam se po celé té planetě prostě dějou jako další věci, které ty ale jako nevidíš, protože se nesoustředíš na ty momenty. Takže to s těma verlibama, to není jako teď, že se to začalo dělat. To tam už taky běží roky a roky. A já si myslím, že oni takhle tu Pandoru jako vysávají souběžně, že tam máš spoustu věcí, jak ho vysávají jako lidstvo. A my jenom jako my to teprve teď poznáváme ty momenty. Takže to není tak, že jdeme jenom po Jakeovi a that's it, takhle jako jednoduchý to je prostě ta mise. To je o tom, že ty tu Pandoru, to lidstvo poznává a bere si od ní různé věci prostě. Jo, jako to tak, jako tak nějak taky chápu, spíš jenom, že když začali u toho kmenu, tak tam skrz to mám problém, že nevidíme, co se děje s tím kmenem, jinak jako já jsem zvědavý, co nám dál ukáže v tomhle ohledu ten Cameron a co tam má nachystanýho. A jinak jako taky se mi líbilo hodně to s tou Kiri vlastně, jak ji tam rozvíjeli, jak to se dál využilo. Jediný co trošku, tak já osobně mám docela problém s tím kapitánem té lodí toho, jak to tam loví prostě ty velryby. Nový chamtivý businessman karikatura, je let's jo, tak nějak, no. A přišel tam tak trošku navíc, jako chápu tu pointu skrz ty velryby, já s tím jako problém nemám, spíš jako ta postava jako samotná mi přišlo, že tam museli hnát zase to skrz tu chamtivost a že to tam bylo tak trošku navíc a že si to tam prostě chtěl tak jako Cameron prostě dát a jenom je vykreslit jako největší kriply a prostě no, tak jasně, jako povýšeně se prostě nad ně jako vysmát a nesedělo mi to tam tolik, no. Čekaj, on jak tam měl toho věce ještě a on byl na konci na té lodi a ještě se mu smál a bylo to pé, kámo, jsi na té samé lodi, ty umřeš s tímhle s tím týpkem, ale prostě musíš nám ukázat, že ty jsi o trochu lepší a tak se mu i tak vysměš, i když tady jako za chvíli umřeš, to je trošku nelidská třeba, reakce. Třeba to přežil, vole, ten vědec, to tam nebylo ukázáno. Ale jako hezký to, jak mu usekli ruku. To bylo skvělý. No, jasně. Právě to je třeba věc, se kterou já absolutně nemám problém. Mě prostě tyhle ty jako archetypy nevadí. Jako to je asi o tom, jak moc ti vadí kliše nebo tak, ale mně přijde jako... Já nemám jako nic vyloženě proti kliše, spíš jenom nevím, jak to vyloženě popsat, ale spíš prostě... to, že tam je na nás zase ta lidská chamtivost, víš, jakože kdyby tam dal třeba nějakou klidně motivaci, že je to pro něj sport, nebo já nevím, prostě něco, jo, takhle, tak bych to bral asi víc, ale že tam je ten motivátor té chamtivosti, což už bylo v té jedničce a což vlastně bylo téma celé té jedničky a tady mi vlastně přišlo už od základu zajímavější, že ty lidi se tam i vrací skrz to, že ta planeta Země už umírá a potřebují ten jiný jako domov, tak mně to přišlo jako takový osudovější zasazení a mrknout tam jako ještě k tomu tu chamtivost mi přišlo už takový a ještě k tomu to přijde až na přelomu té druhé, třetí části, tak mi to přišlo takový jako odnikut a trošku navíc a úplně jsem tam s tím
se nekoneknul, jinak jako ten kapitán, že plochej a to, to mi nevadí, jako fakt, kdyby to třeba tam lovil ty velé ryby pro sport, nebo že ho to baví, asi, asi bych s tím byl naladěnej prostě víc. Jo, chápu. Jako ono, ty navíc máš tu postavu z prvního dílu, že jo, kam ti ví ho tady bose, prostě ten pořád žije, že jo, takže ten se vlastně určitě stejně ještě vrátí, takže to je spíš to, že nejenom, že tady máš teda novou chamtivou postavu, která je vlastně úplně stejná jako chamtivá postava z předchozího dílu, ale ta předchozí ještě pořád žije a určitě se vrátí v těch dalších dílech, takže už teď máš jasný, že tenhle ten archetyp kámo, tam bude. Představ si, no, jak máš prostě chamtivýho bose z jedničky, chamtivýho lovce velryb, který se vrátí jako avatar ve trojce, že jo, ne, on a pak a společně s robotickou rukou a společně půjdou proti tomu Kvarečovi a Jakeovi, který už budou prostě spolu a udělají takový chamtivý endgame prostě. No hele, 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 než se teda přesuneme k té třetí části s těma verlibama, tak ještě nesmíme zapomenout na ten jeden takový docela důležitý příběhový prvek, to je právě ten Tulkan, ta ryba, která je vlastně outsiderem, ta verliba, která teda se napojí na toho Loaka, na toho druhého synka od Jakea. Jak vlastně to působilo tohle na vás? Protože já jsem si v kině vlastně představoval, že když někdo bude jako sledovat takový ten jako kritik, jak bude sledovat, jak si povídá ta ryba s tím Navim, tak to asi bude trochu divný, protože ryba vydává zvuky, do toho tam máš titulky, jak jako mluví jak člověk normálně. A oni to pak vysvětlí, že mají jako tu inteligenci a ten jazyk komplexní a tohle všechno v pohodě. Ale dovedu si představit, že takový ten posmívač si tam přesně najde tenhle moment a řekne: bože, ty tam sleduješ, zachraňte Viliho, vole, jak tam prostě ryba mluví, ty vole, s Navícem, a je to úplně trapný. Tak jak to na vás působilo tohle? Ale tam je asi úplně jedno, protože v tu chvíli ten člověk, který se tomu takhle posmívá, tak je podle mě debil, protože jako je úplně jasný, o co tomu kameranu vyšlo. A jako, no jasně. Jako, proto mi ani nevadí taká ta chamtivost, i když jako chápu úplně perfektně Hrotyho jako argumenta, souhlasím s ním, ale že máš film, který prostě ti je o tom, že prostě lidi jsou hajzlové na přírodu a takový ty lidi, kteří prostě loví velryby a tak, jako, jako neměl bys jim dávat podle mě větší charakteristiku než to, že to jsou prostě jako chamtiví lidi, no. Navíc my v budoucnu určitě zjistíme, to už máme vyspoilerovaný z úst toho producenta, že čtvrtý díl by se měl odehrávat na naší planetě z části a Neytiri by měla pochopit, což máme spoiler, že Neytiri do čtvrky přežije, že Neytiri by měla pochopit, že vlastně ne každý člověk je zlej, že jo. Takže jako ono to určitě budou takhle dál probádávat. A už v jednice, no, to, to bylo. By bylo, ta Trudy byla hodná, že jo, ta pilotka v jedničce, máš tam toho Normana, toho doktora, ta Grace byla hodná. Ono to jako není až tak černobílý, jo, ale je pravda, že když už dělá ty záporáky, tak prostě jim nedává tu vrstvitost, no. To jako teď otázkou, jo, jestli jako to vadí nebo to, ne, no. Mně to zásadně nevadí v tom, že jako já chápu, že je to prostě blockbuster a že ten Cameron to fakt chce dělat co nejpřístupnější, že jo, prostě. Což na jednu stranu chápu, že tím chce oslovit co nejvíc lidí, na druhou stranu pro mě osobně to nikdy nebude v tom případě tak silný. Uh-huh. Já to nikdy prostě tak neprožiju, dokud to nebude, aspoň neříkám, že to musí být úplně jak od Scorseseho, jo, ale prostě aspoň trošku komplexnější. A třeba tady mi trošku víc chybělo takový to jako nějaký poličtění těch lidských záporáků, paradoxně, a té lidské strany, ne jako vyložení těch záporáků a té lidské strany. A vlastně i ten kapitán mi přišel takový jako, že jo, potřebuji se tady ujistit, že jako ti diváci fakt chápou, že ti lidi jsou fakt zmrdí a je fakt v pohodě, že je tady zabijíme. Jo, jasný, takže jasný, jasný. To mi přišlo takový už až moc přihlouplý na ten poměr, jak jako ten avatar funguje a je skvělej a vlastně až některýma věcma i artovej, prostě tím podáním. Ale je to jen věc, co mě osobně tolik nesedí, ale chápu prostě ten záměr a nemám s tím vyloženě problém, že by mě to nějak jako ničilo ten film. Chápu. Mimochodem, myslíte si, že by tomu filmu pomohlo stejně jako u jedničky, kdyby měl víc těch lidských postav? Já jsem slyšel na tohle docela výtku, že tady máš vlastně 95% castu jako modrásky, jestli právě nebude tohle pro lidi trochu problém? To mi je úplně jedno. Nemyslím si. Nebo jako já třeba osobně jsem právě i díky tomu úplně často, strašně často zapomínal, že vůbec sleduju něco, co je prostě počítačově dělaný. Uhum. Že již tím, jak právě jsou ty technologie úplně jinde. Já jsem se fakt často přistihl, že jako jsem si v hlavě musel říct, jo počkej, tohle je vlastně celý dělaný počítačem, what the fuck. No jasně, no. Jako ono to občas působí, že ty lidi jsou jenom namazaní barvou, vole, že to není prostě
To jako není to možný prostě. Tam jako právě nemáš ten kontrast, že tam nemáš to, jak jsou ti avataři velcí proti těm normálním. Jo, jo. No ten Spider tam právě, tam mimochodem Spider má konečně nějaký ten moment v té druhé části, kdy tam teda vypalujou jednu z těch vesnic u toho, vedle těch Medkainů a tam teda Spider konečně jako projeví ty řádné emoce ještě předtím, než vidí ten Love Verlip, tak jak to třeba tohle na vás působilo, jako dokázala ta postava ve vás jako vyvolat, jo? Uhrot, jo, to jsem zvědav, ty vole, fakt? Já měl Spidera rád, mě právě přišlo, že to bylo docela dost v pohodě. Speciálně, on vlastně neudělal nic moc tak špatného, on jenom se dostal z křesla, který kolem něj točí věcí, hučí na něj, že? Tím, že vlastně jim slíbil nějakou pomoc, ale potom s čím pomohl vlastně reálně tomu Quaritchovi, aby si jako tady šel ochočit svého vlastního Banshee, no tak to je teda velký problém. To mi právě přišlo, že oni po něm ani nic špatného nechtěli a tady vlastně jenom tlumočil a jakmile se stalo něco špatného, tak hnedka jako ukázal, že s tím není úplně v pohodě. Tam je mimochodem hrozně krásný to zrcadlení. Zase pro někoho to bude Ježíšmarja, on kopíruje sám sebe, ale mně se strašně líbilo, že ten Quaritchův příběh je hrozně podobný tomu, co Jake zažíval v té jedničce. Akorát ty vlastně vidíš jako to, jak ty jenom vidíš ten rozdíl v tom, že vlastně oba dva jsou jiný charaktery, on je ten zlejší, Jake byl ten hodnej a ty vlastně vidíš tu jeho Jakeovu cestu aktualizovanou, akorát teda s jiným dopadem a jiným vyústěním, což mě vlastně přijde jako chytrej způsob, jak toho Quaritche znovu uvíst a vlastně se mi to líbilo, že on to jako kopíruje nebo zrcadlí, ale podobně jak v Terminátorovi třeba, tak to dělá fakt jako chytrým způsobem podle mě. Vnímali jste tady tohle? To je stejně jak tyho děti, že jo? Ty vlastně taky zrcadlej Jakeovu cestu, akorát prostě v tom novém kmeni, kde se k ním taky chovají, že jo? Jako k mutantům, co ani nejsou Navi a navíc jsou z jiného kmene a nemají ploutve a jsou k ničemu pod vodou a tak, že jo? Je to tak, je to tak. No, pojďme teda se přesunout k tomu předělu a k té závěrečné třetí části, kdy tedy přesně máme ten lov těch verlip, což by the way, já jsem teda pes, to byl strašně na mě, jako mě to strašně sralo, to mě fakt jako, a ještě jak on si to jako piple, on prostě ti nedá jako pětiminutovou rychlou akci, kdy zabijou verlibu, oni ti ty vole dají 15 minut ty vole, úplně promyšleného způsobu, plánu vole, ještě ti to tam popisují, jak tu verlibu, tu mámu ty vole, plus její dítě, který jsme půl hodinu předtím viděli, že jo, takže jako víme o koho jde, o jakou verlivu, tak oni tu takhle v 15 minutách jako až artově zabijí ty vole a já jsem trpěl jak zvíře ty vole. To mě fakt jako mrzelo, plus bylo fajn, ale že ukázali i to, proč je teda loví, že jo. Já vím, že Medved taky řešil to, že ti trochu nesedí, jak on pojmenoval ten kov, jak se to jmenuje, ten... Unobtanium. Já chápu, že to je od něj jako nějaký vtip. Já upřímně spíš přijde takový teď už zvláštní, že na Pandoře, kromě toho, že lidi se tam chtějí přestěhovat, tak evidentně za každým roštím je něco, co je úplně extrémně cool pro lidi prostě. Tadyhle stavěc nás čirou náhodou dělá úplně nestárnoucí a tady ten kov, nevíme přesně doteď, co dělá, ale je evidentně úplně nejvíc super. Jako hodí se na nějakou zásobovací trať na zemi, co jsem četl na Wikipedii, to Unobtanium, ale jakoby, no. Ono, já mám pocit, že ten Cameron se snaží ti tak trochu jako ukázat, že je to stejně jak s tou planetou, že i my jako lidstvo jsme poznávali, že tady máme prostě vodu, tady máme oheň, tady máme elektřinu, toto ono, že jako on se ti snaží jako vysvětlit nebo ukázat, že víš co, zase toto jako zrcadlí prostě, že jo. Mně na jednu stranu přijde, že by mohl předat jako silnější zprávu, kdyby lidi prostě zabíjeli tyhle ty velryby, se kterýma jsou ty Navi kamarádi, dokážou s nima mluvit prostě a tohle, jen tak. Právě, jak říkal třeba Algernon, že jo, jen tak ze sportu, nebo prostě protože je to velká hromada jídla, nebo... Ale nebylo by pro vás pak, nebyli byste pak na straně, že ti lidi jsou vlastně jako jo, ještě víc karikaturně zlí, protože takhle oni mají jako ale důvod, proč to dělají. Aspoň by to nebyla ta jedna motivace furt dokola, že jo, která bude teda i v těch dalších filmech, protože tam ten chamtivej týpek furt žije, že jo, takže ten se vrátí, to je taky jasný, že jo. Jako mě by to právě nevadilo v tom, že by to ukázalo i ty jiný stránky toho lidství, které jsou trošku špatný, nebo že by to bylo třeba něco povrchnějšího, víš, jako taky jsme zabíjeli spoustu věcí, třeba jen jako pro oblečení nebo jiné věci a přijde mi taky až moc příhodný a takový nanucený trošku, že jako jo, tady je prostě olej, co dělá lidi nesmrtelným, přijde mi to taky už trošku usměvný, no. Chápu. Já se teda přiznám, že doufám hlavně do budoucích dílů, jakože změní jednu věc, protože já mám pocit, že aby se nezacyklil tím, že jenom lidstvo jsou nepřátelé, já bych do budoucna chtěl, aby ukázal, že i ta Pandora umí být jako nebezpečná a zlá, protože mně přijde, že v té dvojce jako ti vůbec neprodal tu nebezpečnost té samotné divočiny, jo, nebo i těch moří, jo, že máš tam tu jednu jako zlou rybu, dobrý, ale...
v té jedničce víš potom Jakeovi tam šlo všechno, ty vole, jo, na začátku aspoň. Aspoň z části tam byla taková ta, jo, že ti psi, nebo ti rádoby psi, ten nosorožec a pak takovej ten, vole, puma, nebo co to bylo. A tady mám pocit, že kromě té jedné verliby, tak jako ta příroda je vlastně hrozně hodná. A do budoucna si fakt přeju, ať do prdele tam jsou fakt nebezpeční tvorové, který fakt jako ti dokážou vzít život. Což no. Mimochodem, já jsem si prostě vzpomněl hnedka na prekveli, jak já se to ryba. Je to větší ryba. Ale to možná, ale možná to bylo schválně, ne? Možná, jo. Jako, já to neberu jako nic špatného, jenom mě to přišlo strašně vtipný. Jsem tam jenom viděl toho Kvajkona, co vlastně. There is always bigger fish. No a co teda, no povídej. IMAXu tahle konkrétní scéna byla extrémně děsivá pro mě, ty vole. Hmm. Jakože fakt jsem to úplně prožíval, že jsem jako... Jako obvykle u těch filmů už máš prostě si s tím otupěli, jak toho vidíme hrozně moc a tak, ale že tady u toho filmu jsem měl takovou tu tendenci jako říkat až jako křičet na to plátno, jako ne, pane bože, prostě. Byla to nice. Jako kulevácně udělaná scéna. No a tak jak pojďme... se schovává v těch korálech, to yes, je yes. Dobrý. A to zase on trochu... vždycky prorazí, jak on furt jde dál a jo, dál, jo. Prostě to je. A zase to připomíná tu scénu Jakea proti tomu té pumě, že jo, na tom v té jedničce, no, jak tam je vysazený, no, to je ten psycho, jak on to takhle. Jak jsi říkal, že vlastně ten lov velryby byl pro tebe strašně silný, tak jako pro mě taky, bylo to hodně, hodně dobrý, ale jak vím, že jako celý se to zrcadlí a tohle svým způsobem tak trošku kácení stromů z jedničky, tak jasný. Tam třeba ta jednička pro mě exceluje mnohem víc, že to má jako větší dopad, že tam jo. Víc strávíš, víš, je to domov, že jo, tady to je samozřejmě jako velmi blízká velryba pro ně, ale není to ten domov, nemáš to prostě vyhubení, což chápu, že zase ten Cameron se nechtěl až tak moc opakovat, aby jim tam třeba zničili celou tu pláž, ale nebyl, jen konstatuju, že to prostě pro mě nebylo celkově tak silný moment s tak velkým dopadem, i když to bylo pořád silný. Tak co doufám pro vás bylo silný, tak to bylo těch závěrečných 40-50 minut, které podle mě jsou jak z učebnice toho, jak do prdele dělat velkolepý finále. A nejenom jako tím, že to máš jako akční, choreograficky zmáknutý a pořád nějakou atrakci, ale i tím, jak tam fungují ty emoce, jak sem tam dokáže narvat i fakt extrémně dobrý nápad. A co je fascinující, tak oproti té jedničce, to jsme tady už taky několikrát říkali, už to nejsou ty velké armády proti sobě. Je to mnohem jako kontaktnější souboj, mnohem menší souboj na menším poli. A přesto mám pocit, že oproti jedničce je to daleko kulervoucnější, protože přesně je to víc osobnější a díky tomu to podle mě funguje úplně fantasticky, protože ty se fakt bojíš a i díky tomu, že Cameron teda potom udělá to rozhodnutí a někoho z nich zabije, tak já si myslím, že fakt i do budoucna ti dává takovou tu naději, že ty se o ty postavy prostě musíš bát, protože jako fakt můžou umřít, jo, a to musím říct, že i na tenhle rodinej, velkolepej film mě fakt jako kolikrát dokázal v těch 40 minutách úplně jako dostat. Měl jsem úplně hubu na zemi a takový to, jak tam jsou scény a la Titanic, Propast a i ten Terminátor, tak jako klobouk dolů, protože mám pocit, že nepamatuju si, kdy naposled jsem u Blockbusteru viděl jako takhle extrémně růstu kvalitu a já jsem fakt ke konci úplně nedejchal, ty vole. Já už jsem ani si říkal, už to zastav, vole. To už prostě nejde dál, jako já už vybuchnu. Takže z tohoto hlediska klobouk dolů, tohle fakt bylo jak z učebnice, no. Jak jste to, tak Adis, ty jsi dlouho nemluvil, co ty, jak jsi zužíval finále? No mě mega, fakt mega dostala ta nápaditost vlastně s tou jednou z těch verlip, to, jak se jmenovala, Tulkan. Tak to bylo nám naprosto skvělé, že to byla v podstatě i taková v rámci možností odveta vůči těm lidem. A jak to bylo takové, že si fakt jako, ti lidi mysleli, že tu verlibu prostě sundali, když už sundali jednu jako vlastně matku těch verlib, tak tohle to bude hračka. A jak tahle ta verliba fakt to totálně natřela, jak to bylo fakt, že šlo vidět i to, jak oni řekli, jo, oni jsou strašně inteligentní, mají svůj vlastní tady jazyk a tohle to, že tam šlo vidět, že ta verliba byť vůbec nezná tady tyhle ty naše pozemské přístroje, jako jsou lodě a tak, tak si hned prostě ukázal spoj prostě, jak to má zničit, jak je má v podstatě obmotat a že tam šel strašně ten intelekt právě tady z těch bytostí z té Pandory. Co se týče pak jako soubojů takhle mezi avatary na avatary, nebo jak to podat, tak to bylo taky velice nápaditý. I mi právě sedlo to, že to nebylo, že by tam v podstatě byl jeden megakmen proti dalšímu megakmenu a tak, nebo proti skupince lidí, že to bylo mnohem osobnější. Úplně mi to přišlo jak... rozbřesku druhé části, tam šlo prostě aspoň na sebe těch pár postav, který znáš, než aby tam šla proti sobě velká armáda, jak v nějakých mega blockbusterech. Kámo, chápeš to, že navždycky budeme v historii našich posluchačů zapsaní jako ty lidi, kteří vole srovnávali The Way of Water se závěrečným Twilightem, chápeš to? Nice one. No a...
co tam pak dál. No a pak jak tam přišla Neytiri vlastně na tu loď, jako ta rozzuřená matka těch dětí, jak to bylo naprosto geniální. Tam jako jsem úplně soucítil s tím Spiderem, že přesně abych se taky schoval a vůbec bych se na to nemontoval, prostě bych jenom šel bokem a ať si to vyřeší ona sama, že tam jako nemám rozhodně co dělat. Hustě, no. Co vejde, co ty? No tak mě potom nejvíc jako... Samozřejmě s tím Spiderem a tak, to byl jako moment, ty vole, to jsem si řekl, tak jako tohle to jako přesahuje i nějaký jako limity toho, co fakt znáš z těch blockbusterů, to je prostě yes. Fakt jako kurva dobrý nápad, ty vole, tohle ta věc. A je tam toho strašně moc v tom finále, je tam strašně moc věcí, které se nějakým způsobem jako vygradujou logicky, že jo, ve třetím aktu, prostě máš takový ty jako dovršení, co mě třeba hrozně bavilo, tak jak Jake potom řekne, že I see you tomu svýmu synovi, který mu tam jako pomůže konečně. A nějakým způsobem jako si najdou spolu tu cestu, jo. Takže extrémně silný, vlastně finále a prostřední část. Já vlastně, já nemůžu říct, která část se mi líbila nejvíc, tyba. Já jsem to prožíval fakt jako celkově ten film, jo. Hodně co ty Meroje, jak jsi cítil poslední hoďku hned celou? Hele, z 90% je to pro mě fakt, musím tomu dát největší pochvalu, co můžu něčemu dát. Mě to fakt připomínalo finále Sandersonových knih, kdy prostě ti gradujou všechny emocionální dějové linky, i ty akční dějové, logický, všechno najednou prostě se propojí v jednom kulervoucím zážitku prostě. Což se tady stalo. Akorát, mně přijde, že jsme prostě strašně pozitivní pořád, takže já musím něco prostě tady zjebat, jo. Takže mně přišlo, že na konci, když se začala potápět ta loď a topí se ti tam Jake a Neytiri, tak jako come on, teď se utopí, jako vážně, je schopný někdo být naprutej z toho, že se topí v potápějící se lodi, to prostě možná zabralo trochu zbytečně moc času pro mě. Jasný, chápu. Takže jo, že tam jsi neměl ten strach a jenom si prostě chtěl, ať už to doklepou nějak tu scénu, jasný. Jako, mě se už chtělo taky dost na záchod, že je to dlouhý, takže už to bylo prostě v takém tom bodu, jako dobrý Jamesy, ale můžeme se vrátit k tomu, skočit že... před zápradlí, vole. Protože mě bylo jasný, že tam ještě, mně se líbilo strašně i to, že ten Jakeův syn tam zešel ukáže prostě to dejchání tomu Jakeovi prostě a jako celkově prostě fakt se tady zúročí každá jedna malá blbost, která byla nastíněná během toho filmu, je to skvělý v tomhle ohledu, akorát tyhle to prostě o minutku třeba zkrátit by podle mě nebylo úplně jako na škodu, no. Jinak a co... No, to s tím dejcháním a tak to se mi hrozně líbilo, protože jsem úplně viděl toho Camerona, jak to ví z těch jako potápění a jak ty dýchací techniky se fakt takhle reálně jako dělají a že ta práce s těma lidma funguje jako dost podobně, jak to ukázal v tom filmu, jo. Takže prostě jo. No, jo, mně se strašně líbila ta scéna, jak se jmenuje pro boha ta holka, jak prostě učila Curej, toho... Curej. No. Jak, právě jak učila to Jakeova syna to dejchání. Jo, a on prostě, jak se mu líbila, úplně, tvoje srdce bije pořád tak rychle. To byla výborná scéna. To se hrozně povedlo, jako dobrý for. Což teda mně přišlo jako taky ještě zpětně trošku, ne jako, jak máš taky ty typický, že přijde ta úplně mega sexy borka, mokrá z té vody, hodí to tam, tak jak tam vyšla tady ta vodní prostě avatarka, tak jsem si řekl jako vážně, ale je to takový jako pěkný, no. Jasně. No v tom finále tam na mě hrozně jako funguje to, že teda se tam jako dovrší právě ta linka s tím bráchou, že jo, že v té chvíli, kdy ten Nejtem teda bohužel jako zemře, tak to bylo takový to, že já to od začátku, všichni jsme to hádám tak trochu tušili, protože on byl hrozně bokem, že jo, často byl bokem a jenom si říká, že ten Cameron to udělá v tom stylu, že celou dobu toho Loáka chrání, celou dobu za toho Loáka jako prostě jako riskuje, až se mu to teda opravdu nevyplatí a díky Loákovi zemře a mně to přijde jako strašně silnej do budoucna, motivační prvek právě pro toho Loáka, který on napříč celým filmem jako neposlouchal nikdy. Tam prostě bylo asi 15 úplně stejných scén, kdy mu něco bylo řečeno a on stejně udělal něco jiného. A ten Nejtem ho vždycky prostě šel jako z té brindy vytáhnout. A mně strašně se líbí, že on fakt jako položil život za toho bráchu a teď ten brácha jako tady s tímhle bude muset žít dál, protože on fakt jako zemřel kvůli němu. Tam je a to je strašně silný podle mě. Tam je hrozně silný záběr, kdy oni stojí kolem toho mrtvého těla a on se tak podívá na ty svoje ruce, na kterým je krev toho jeho bráchy. No. Má krev na rukou. Přesně tak.
A tam je teda mega silný, jak ten Jake se na něho podívá, když jdou teda zachránit ten zbytek rodiny a on prostě řekne, že ty už si toho udělal dost, ne? A to je, ty vole, to je jako tak strašně drsný, že tohle slyšíš od svého táty, ne? Jakože prostě už i ten táta tě odepíše. Jako tam jde zachránit toho Jakea a on mu omylem řekne, netejeme, že jo? Jo. To tam nějak jako mezi něma vyřeší, taky jako pěkný. Právě ono je to vtipný, ale díky tomu, že ten... Jako navzdory tomu, že ten Nathan tam nemá tolik prostoru, tak mě právě ta postava hrozně bavila i to, jaký ona vlastně má dopad na všechny ty v tom okolí, nebo jako kvůli němu, jaký ty scény jsou potom vystaveny. Takže pro mě, i když ten Nathan samozřejmě není tak výrazný jako ty ostatní z toho rodu, dobře, je tam ještě ta malá holčička, ta Tuk. Tak ta samozřejmě až budoucí bude hrát nějakou roli, ta to byla vyloženě jako roztomilost jenom, ale... Mně to prostě fakt nevadí, že ten Nathan neměl tolik prostoru, protože mám pocit, že fakt jako to, co on udělal, ta jeho oběť, tak to jako fakt bylo podepřeno a bylo to strašně silný pro ten film. Jo, jako já vyloženě s tím nemám problém, že tam nebyl nějak víc prokreslený, krom toho, že teda jsem očekával skrz to, co se s ním stane. Myslím si, že by právě to pomohlo, kdyby tam měl trošku víc věcí, že bych si ho jako víc jako postavu užil, ale samozřejmě chápu všechny tyhle ty záměry a věci. A jako když tam byli v dynamice s tím bráchou, tak to fungovalo skvěle. Jenom on jako ta postava mě nikdy tolik neoslovila, ale prostě beru to, co s tím je do budoucna v plánu a jako jsem s tím dost pohoděno. Jinak ale jsem, no. ten herecký výkon Zoe Saldany, když tam prostě úplně byla v háji z toho, že umřel, byl prostě jiný, to byl fakt dobrý. Mě ani což nebylo líto, že umřel, ale jak jsem ji viděl, jak tam prostě řve úplně zoufale, tak jsem říkal, oh můj bože, netem, jak jsme ho mohli zabít? Vy svině! Jo, no. Což teda a pak to zabralo Spidera a bylo to úplně obry, ok, whatever. Co mi líbilo fakt jako, že i to, jak to bylo natočený a zpracovaný, no, že fakt měl prostřelenou nějakou tu plíci nebo něco a tak tam jako nepříjemně chraptil, bylo to fakt jako efektivně udělaný. No. Tam bylo hrozně hezky udělaný, ten Jake si ho položil jakoby na ten břeh a teď on jako automaticky jako voják se prostě podíval na jeho záda, jestli to prošlo skrz, že jo, jestli tam je ten průstřel. Jasně, a v momentě, kdy se podíval na ty záda a pochopil, jak je to vážný zranění, tak už věděl, že je konec prostě. A ty jsi úplně viděl v tom obličeji, jak se mu změnila ta tvář a on už věděl, že se musí loučit prostě. To bylo, ježiš, to bylo strašně dobrý, vole. A to je právě ta dobrá scenaristika, to je to, co jsem jako chtěl říct, protože ty vole, OK, ten příběh je jednoduchý, ale když se podíváte na tyhle ty dílčí detaily, tak to i to spadá do toho příběhu. Jo, a to jsou podle mě věci, které ten Avatar má jako strašně dobrý. A úplně štve, jak to ty lidi jako opomíjejí, nebo prostě, že řeknou ty vole, jednodimenzionální charakter záporáka. No, OK, ale podívej se. To je vždycky problém, mně přijde, že to je odjakživa problém těch blockbusterů, že jako OK, já třeba mám za to, že ten příběh je jednodušší a jsou tam nějaké věci, ale to nutně neznamená, že ta scénaristika je špatná. A to jsou dvě rozdílné prostě kategorie a existuje jako skvělý scénář, který je pro drama a skvělý scénář, který je pro jednoduchý blockbuster. Jasně. A jsou to lidi prostě často nesrovnávají, no, takže oni ti řeknou, že třeba tohle má na píču scénář, ale reálně ono to plní všechno to, co si to chce vytyčit, to plní dost úctihodně a je to napsané jako solidně vzhledem k tomu, co to chce být, že jo? A to ty lidi nikdy neodlišují. Jo, jinak ještě bych teda v záběru chtěl hrozně moc pochválit vlastně design té marňácké síly, protože mi přijde, že opravdu i v tomhle druhém dílu se Cameron jako hrozně vyřádil a všechno to, co vidíš, ať už to jsou ti mechakraby, ty vole pod vodou, nebo ty lodě, které se rozpínají, jakože zase je to design, který je podle mě fakt funkční a úplně realistický, že jako bych dokázal pochopit, že to jako může v rámci možností fungovat, že to není. Já vím, že třeba v jedničce byly takový ty častý problémy, že ti exoskeletony velký, tak mají spoustu jako míst, kde můžeš se trefit a zranit je a tak dále, ale mně prostě přijde, že je to v rámci možností udělaný sice futuristicky, ale jako pořád hrozně jako domácky, tak nějak, abys to pochopil, že to jako je opravdu, že to může existovat v našem světě. Protože, co si pamatuju, tak Cameron říkal, že ten Avatar je nějakých 200 let od nás, jakože cca. 2159 nějak plus minus, mám pocit. Aha, tak počkej, tak to mám špatný info. Já mám za to, že říkal 200 let, že to je v budoucnosti. Tak může to být tak, nepopírám ti to. Ale je to prostě nějakých, není to zas tak daleko prostě od nás. A přijde mi, že ty to tam fakt jako rozpoznáš, ty věci, které sleduješ, jo. Už teď přesně ty kraby, ty vidíš ty vole, co Japonci vytváří za ty vole roboty a tak dále. A já to v tom jako fakt vidím, že on tohle podle mě má hrozně podchycený a je to fakt hračička.
Je to ukotvený v té realitě, no, což je vlastně strašně super, což se dá vztáhnout na celého toho Avatara, že to fakt působí uchopitelně a že máš pocit, že jako by se to fakt mohlo dít na nějaký ty ne tak daleký planetě a funguje to v tomhle dobře, no. Jinak, co se týká mě a toho samotného... Měsíci. Jinak v pořádku, no. Pokračuj. Já taky říkám planetu, ale furt. To je, jinak co se týká mě a toho finále, tak jako já jsem s tím naprosto spokojený, fakt se mi to líbilo hodně, hodně tím zpracováním té akce, jak je to rozvržený, co se tam děje, to, jak je to natočený a zpracovaný, prostě je úplně mistrovský a právě jak jste zmiňovali i to zúčtování všech těch věcí té velryby, to prostě jak ona se brání, jak oni na to nejsou zvyklí, jak jim prostě zatočí všechny ty emocionální věci, se tam prostě tak jako dají tam ten úder. A funguje to v tomhle úplně parádně. Mně jediný co tak jako to, jak se tam měnilo Firdun pod ty rukojmí, že jako chvíli jsou tam tyhle ty děti chycený a tyhle, tak jako to taky trošku tam je taková ta hláška, navíc. Jak ta Tuk řekne, už mám zase prostě jo. A jediná věc, co mě tam trošku víc vadila, byl ten Quaritch vlastně, že mně přišlo, že je naprosto v jeho charakteru, aby jako kdykoliv neváhal a fakt jedno z těch děcek odpravil, když je tam měl spoutaný. On tam měl ještě k tomu většinou dvě, takže by prostě jako vyloženě nikdy nestratil tu páku, kterou má, kdyby jedno z nich zabil. A vlastně mi přišlo v tomhle to jediný takový trošku, že jako si řekli jako jo, to prostě se nebude moc řešit a že jako fakt jako tam byly ty děcka a i když prostě s nima vyjebával ten Jake nebo ten jeho kmen, tak tam nikdy prostě nedošlo k tomu, že by fakt jako namířil tu bouchačku a už je plánoval odstřelit nebo něco a že se tam nemuseli třeba schovávat nebo to nějak jako pěkně ještě zamyslet k tomu, ale to jsou takový detaily. Spíš mi přišlo akorát zvláštní, že v ten jeden moment ono se to fakt chce tak moc zasoustředit jenom na tu rodinu a na ty postavy, že to úplně jako se rozhodne ignorovat ten celý kmen, který tam byl celou dobu bokem a prostě už tam nejsou a už se na ně nikdy nezaměří, což by se dalo jednoduše obkecat tím, že reálně tam se prostě rozlíne ta voda, je tam ten oheň okolo a stačilo by ukázat, jak jenom oni prostě přesto nemůžou nějak jako projít a bylo by to v pohodě. Ale obzvlášť, když ta dcera je tam taky v držení. Jako no právě, jakože kdyby tam ještě nebyla ta dcera, tak bych to jako si ještě řekl, OK, tak si tam vybojovali svoje a šli a dobrý, ale že oni tam mají ještě tu dceru toho náčelníka kmene a že ten kmen potom tak trošku je upozaděný a zmizí, to mě tam jako tak trošku zprobělo celou dobu na mozku a říkal jsem si, Ale mimo toto jako je natočený, zpracovaný a mistrovský, no. No, jo, tak já přemýšlím, jako co tam ještě dodat k tomu závěru, než se teda ponoříme třeba jenom v rychlosti do nějakých jako budoucích teorií našich. Máte ještě něco takhle na závěr, co tady nepadlo napříč celým tím filmem, něco, co jste ještě chtěli třeba vypíchnout? No, že ten, třeba ten Spider, jo, on mě třeba nebyl pro mě tak jako výraznej celou dobu, ale přijde mi konceptuálně zajímavý, ale až tady v tom finále mě tak trošku začal srát tou svou nerozhodností, nebo ne srát, ale prostě mi přišel nečitelný v tom finále, kdy jako právě tam je ten moment s tou Nightiri, který třeba pro mě osobně tolik nefungoval skrz to, jak jsme zmiňovali, že není tam ten vztah jejich víc jako ukázaný. A že vlastně si potom říkáš, že jako proč by prostě neodešel a chybělo mi tam třeba pro to pochopení nějaký pěkný moment ještě mezi třeba tou Kiri a ním, ještě jeden malej, jako pětivteřinový něco, co by si řekl, jo, jako chápu to trošku víc. Já tě musím podpořit jako s tím, že já mám taky teda problém s tím Spiderem. Jako, ale na druhou stranu se těším, co s ním bude dál. No, to mám úplně stejně. Já mám pocit, že on má obrovský potenciál do budoucna, ale musím říct, že v tomhle filmu, já jsem teda oproti vám se jako hodně zajímalo to Avatara, takže jsem si i drtil ty postavy a všechno a přesně už jsem věděl o těch dětskách první, poslední, takhle dopředu. A na toho Spidera jsem se hrozně těšil, protože přesně on z nich jako vybočoval díky tomu, že to není ten vlastní syn, je to dítě, to lidský dítě, takže jsem se těšil na to, jak přesně tam bude ta dynamika mezi nimi a mě to jako bavilo s ním, ale blbý, že on vlastně 3/4 filmu není v té dynamice s těma dětskama, takže ho máš pryč od nich, odtrhnutýho a zároveň v tom finále taky se mě úplně nedokázalo jako prodat to, že já jsem prostě k němu nic necítil. Kdyby on umřel, tak mě je to vlastně jako docela fuk a nějak jsem to nefíloval, ale ten moment s tou Neytiri, jenom tohle dořeknu, ten moment s Neytiri na mě fakt jako zapůsobil. Ale hlavně proto, protože já to vůbec nečekal v rámci téhle filmařiny a tohoto jako stylu filmu. Mně přijde, že on tady fakt jako, jak říkal i Wade, že tohle je něco, na co nejsme v těch filmech zvyknutí a i pro blockbuster rodinného typu tohle bylo jako fakt šokující, že Neytiri, tvoje hrdinka, kterou ty sleduješ, je ochotná prolít krev
jako člověka, o kterého se starala roky, potažmo jako nestarala, rozumíme si, a ví, že by tím ublížila i tomu, jako co by si Jake o ní myslel, jo? Jo, jo, takže jako to je určitě silný, no, konceptuálně. Právě to na mě fungovalo skrz to nevybudování, ale jo, no, trošku to působí, jak kdyby tady tahle linka pro Spidera měla být až v tom třetím filmu, no, kdy už no, prostě právě trošku zažitej. Pro mě právě Spider jako z těch postav měl zestupnou tendenci, že na začátku jsem o něj úplně nevěděl, ještě jak jsme se bavili, že ta scéna s tím výslechem nebyla úplně jako skvěle zpracovaná, ale pak právě na konci se z něj stal, má tak strašně zajímavou dynamiku teďka, je tak jako dobře prostě v té šachovnici rozpoložený, že jsem jenom zvědavý, co bude v těch dalších dílech a vlastně to stal se ze mě, no, za mě takovým jako, jak to říct, takovým žolíkem prostě v tom, no. Jo, jo, no a tak takový žolíků tam máš podle mě jako mnohem víc, že ty máš jistotu, že je Loak. Loak je něco jako Jake, dobrý, jo, tak nebude pro tolik lidí asi zajímavý, ale je to taková ta jistota, takový ten správnej hero's journey to bude, jo, s Loakem, to chápeme. Ale pak tam máš přesně tu Kiri, která je pod rouškou tajemství a mysteriózna, a do toho máš Spidera, který kurva tady může hrát na obě dvě strany, takže vlastně, do budoucna je to fakt rozložený úplně perfektně a třeba to, co jsme řešili na Discordu týdny před premiérou, jestli vlastně jestli ten Avatar si získá to, co mají Marvelovky a další filmy, ty populární značky, protože panoval jakýsi názor, že Avatar nemá zapamatovatelné postavy, jo? Nebo nemá jako postavy, se kterými by chtěl prožívat ten příběh. A já mám pocit, že Cameron s tím druhým dílem jako dokázal ty základy tady dát a udělal strašně dobré rozhodnutí, že dal ty děcka. Ono se to jeví jako blbost, ale díky těm dětskám si myslím, že si jako lidi vždycky teď najdou tu svou figurku, kterou budou chtít sledovat prostě. Fakt se mi líbí, že začínáme vidět trochu nějaký chyby v těch vlastně hlavních postavách, že třeba právě Neytiri tady na konci, co udělá s tím Spiderem, tak je vidět, že ona jako dokáže jít prostě přes mrtvoly, když jde o její děti nebo o nějakou věc, na který opravdu záleží. A u toho Jakea zase vidíme, že ten jeho styl rodičovství není úplně optimální, když mu děti říkají pane a tak podobně. No, že jasně. Jo? A taky se mi hrozně líbilo, že vlastně zpráva toho filmu je, že jako člověk by měl občas za něco jako bojovat prostě, že nemůžeš utíkat, hrozně no. Čas, no jasně, že se nedá jako utíkat, že se musíš postavit a bojovat a tohle. A to je docela taky jako, že něco, co nevidíme tak úplně často, že jsem rád, že to není jenom ten environmentalismus prostě pořád dokola, ale že to opravdu předává celkem hromady jiných věcí. Environmentalismus samozřejmě pořád jako hraje prim víceméně, ale jo. No, je to něco lepší v těch jako skrytých zprávách, nebo jak to říct. Souhlasím. No, tak chceme si ještě na závěr teda dát nějaký odhady, co jako myslíte, že se stane, nebo máte nějakou teorii. Co byste chtěli vlastně vidět ve trojce? Chcete jako změnit biom, nebo chcete zůstat tady u té vody? Chcete úplně něco odlišného? Máte nějaký typ? Chci, aby Jake pozbíral všechny kmeny nekonečná a rozdal si to stále. Endgame for Pandora. Já chci mezirasový sex Spidera a Kiri. Ty vole, OK. No to, počkej, to mě zajímalo. Myslíte, že pohlavní orgány Navi jsou jako podobný lidským? Protože je třeba věc, který jsem se strašně všímal, že prostě podle ten Spider nemají pohlavní orgány, oni mají jen já jsem zbánek. Viděl dost porna na to, abych mohl říct, že ano, jsou úplně stejné. Nadělám se srandu. Ne, ten Spider, ale že on tam je oblečený úplně stejně, to znamená, on je v tom filmu celou dobu nahej. Mě úplně fascinovalo, já jsem se furt díval na to, že oni museli maskovat prostě to, aby mu tam nebylo vidět jako přirození prostě. No já měl za to, že oni se párujou jenom tím, že se jako líbají a mají ohony, ne, jako stočený k sobě, ty ocasy. A tím prožívají všechno. Takže sex mezi Spiderem a Kirby vypadal tak, že on by ho strkal do vlasu. No, jako OK, teď jsme to celý zkazili, vole. Nový fetiš otevřen. Je, tak tohle bylo vždycky téma, který mu se lidi jako chtěli zaobírat a nemáme na to úplně odpověď, že jo, jako no. To bych chtěl ve třetím dílu. Ale tak víme, že navízké ženy mají normálně poprsí, že jo, takže jako musí i ten spodek nějak mít, ne? Nebo nevím. Počkej, jako, co to s tím jako zakrývaj ho. Já si myslím, že nemají normálně bimbase, takže prostě. A to by jinak ale nenosili nic tím pádem, ne? To prostě jsou to kenové, vole. Ne, podle mýho, to tělo funguje něco jako je v útoku titánu, že máš titány, že třeba máš tak jako ženského titána, která má prsa, ale vagínu tam nemá a stejně tak mají jako muži, že v podstatě mají mužské tělo, ale genitály nemají. Tak takhle podle mě fungují vlastně ti avataři nebo Navi, že v podstatě jako tak čuraj. Tu rozmnožovací část tam nemají, ale v podstatě ty bohonem, vole, ty co to je hadice, vole. Počkej, jdu si hodit káko, vole.
okej, jsme trošku zabili, vole. Já se omlouvám, že jsem debatu o teoriích, co se bude dál dít v Avataru, proměnil na tohle, ať už je to cokoliv. Posral jsi to, doslova. Počkejte, ale mě teď napadlo, jak probíhá taková masturbace, jakože vezme ten plast a tam prostě jako jede. Tak nemusíš masturbovat, můžeš jít prostě opíchat strom. Pravda. Nebo počkej, koně, nebo pryč, cokoliv pryč, jinýho. Pojďme od toho pryč, prosím vás. Pojďme pryč. Pojďme teda řešit jenom v krátkosti, co bychom chtěli vidět v té trojce. Protože já jsem třeba trochu překvapen, že teď zůstaneme u té vody. Nebo minimálně to takhle vypadá. A já chápu proč, protože tam rozehrál ty postavy a mezi nimi budou ty vztahy, Loak, Cirej a td. Ale jsem překvapený, že já jsem čekal, že trojka, že půjdeme ještě někam dál. No já si myslím, že jako půjde, ale ne tímhle úplně stylem. Že se to rozdělí třeba? Někteří postavy jenom půjdou? Možná prostě bude to víc o tom nějakým utváření armád, získávání jako náklonosti těch ostatních rodů, těžko říct. Myslím si, že ale celkově to dopadne nějak, že o tou válkou, o tu Pandoru, kdo tam bude žít, jak to tam bude a dopadne to nějakým jako smířením lidí a Pandoranů, že budou žít v nějaký synergii, že jo. A co ty další ti lidi naučí nebýt prostě kokotí. No a to by se mi třeba líbilo, kdyby právě nevznikl tenhle ten. Mně by se líbilo, kdyby on jako ukázal na ten environmentální problém do takový úrovně, že by ten svět neskončil dobře. Že by to prostě skončilo tím, že by prostě fakt řekli, hele, guys, prostě jako tohle je nějak jako nevyhnutelný, pokud vy se budete chovat prostě jako takhle, tak... No já očekávám ve čtvrtém dílu, jak se navíci začnou objevovat na naší planetě, že se to obrátí a navíci budou mít lidský avatary, kámo, a Terminator is coming, vole. To bude úplně epický, se to úplně obrátí. Je to zajímavé. No jsem zvědav. Jsem fakt zvědav, já si myslím, i vzhledem k tomu, jako jak fakt si dává tu práci s tím, že to má extrémně promyšleno, tak snad to nebude zklamání, ale... Vlastně ta otázka, jak se mu tady nadhodil s těma biomama, myslíte si, že na té Pandoře jsou nějaký pouště, sopečný prostředí, zima nějaká? Zima asi ne, ale jako určitě tam budou ještě různorodý biomy, které uvidíme. No. Třeba ty pouště jsou dobrý typ. Myslím si, že zima tam není, protože ten Cameron to má do nějaký míry jako vychytaný a vymyslený, že on strávil hodně nad tím výzkumem, že to reálně stavěl prostě do té situace a nemyslím si, že Pandora má ty podmínky pro to, aby tam byla prostě nějaká zimní část, respektive třeba, že se tam nestřídá roční období, tak nevím, nedokážu si představit třeba tu zimní část tam. Jasně. Nevím, no. Jako když se koukám prostě na tu planetu, jen tak jako vypadá, tak nahoře je nějaká trochu víc bílá sekce a to bude asi jenom nějaký vítr, no. Ale rozhodně to nevypadá, že by tam byly pouště nebo cokoliv, takže se mi zdá, že tam jako bude asi nějaký jiný biom, ale spíš něco ve stylu lesa, jakoby víc amerického typu než týhle amazonský džungle. Jakoby, no ještě tu máme takový nápověd, napadá, že by tam mohly být povídej. Jeskyně spíš, že by tam bylo jako, že život takhle jako v podzemí, že bychom se podívali jako takhle ne do podvodu, ale pod zem. Jo, to dává smysl. A já se takhle zeptám, kolik vlastně se zmapovalo už části z toho jeho, ne planety, ale měsíce teda? Jakože kolik procent jsme už probádali, nebo to se netuší? To se ani nemáš to podle mě jak moc jako vyčíst zatím, no? Že možná až budou nějaký ty encyklopedie zase. Jo, ale řekl bych, že... Tím pádem bych řekl, že jako, proč by tam nemohl být třeba nějaký extra fakt svůj vlastní světadíl, který v podstatě bude fungovat kompletně úplně jak na základě něčeho, no, jako... Já jsem to tady chtěl nadhodit, že ještě předtím, než jsme dostali dvojku a než dvojka dostávala takový obrysy, tak Cameron tehdy jako říkal, že právě ze dvojkou by se rád podíval k vodě a trojka něco jako s vesmírem, že to působilo jako, že chce ne zůstat jenom na Pandoře, ale i v okolí a jako cestovat, protože Pandoru máš jednu, ale kolem může být ještě spoustu dalších míst, že jo. A on taky potom řekl, že dvojku, když poprvé psal ten scénář, tak dokonce navíci byli oblečeni ve skafandrech a byla tam prostě potička jako ve vesmíru. Takže to byla původní dvojka, to byl původní plán pro dvojku, než se teda rozhodl zůstat na té Pandoře. Takže já si myslím, že on jako určitě časem půjde i mimo Pandoru a budeme zkoumat jako tu galaxii kolem prostě. No, je to zajímavý. Takže... Je to zajímavý. Jinak mě se sice hrozně líbí... tady Vejdův nápad, že by to byla jako tragédie v zásadě, taková dalekosáhlá a na konci bychom zjistili, že prostě lidi a Pandora se nedají míchat, ale myslíte, že to, že na konci budou lidi reálně žít na té Pandoře, nebo spíš, že by třeba Navi mohli díky prostě třeba nějakým tady Eivě a prostě nějakému urychlenému růstu rostlin třeba zkusit zachránit spíš jako zemi a ten náš ekosystém. To by bylo docela zajímavý, no.
Já jsem chtěl říct to, že tam byla taková nenutně narážka, ale že ten Spider tam vlastně řekne, že není fér, že on bez svého zařízení dokáže dýchat jenom 10 sekund nebo kolik v jejich světě a oni v našem světě zvládnou, já nevím, jestli on řekl 10 minut nebo 10 hodin, tak nebo jako, tam že, vidíš, co... jenom nad, že se začínou nadechnout a můžou fungovat mnohem déle. Takže to, co řekl teďka Meduet, by jako se dalo použít, že v podstatě ano, že by právě Navi mohli jít na naši planetu a spasit vlastně nás, no. No v té čtverce víme, že určitě ta Neytiri se... a tím hádám, že nebude jediná, bude na naší planetě. To je fakt jako potvrzený přímo od slov producenta, toho Joe Landa, či jak on se jmenuje. Takže to jako máme, nevím, jak se jmenuje, ale máme to prostě jako fakt dáno, že v té čtverce se určitě navíc si podívají na naší planetu, takže... Je odtáhnou jako otroky. Já se snažím se jako dívat jako zatím a vlastně jako co tím Cameron chce říct jako celým tím jako univerzem. Víš, co je to jako by hlavní myšlenka. A je asi jako logický, teďka ten navedli prostě, že on vlastně bude chtít ukázat, hele, prostě chováme se špatně, je to prostě v prdeli, blablabla, a teďka vám ukážu v tom čtvrtém díle, jako jak to vyřešit prostě, nebo dát i takovouhle tu, dát i takovou, hele, jako nějaký názor, takže by byl klidně zajímavý přesně tahle stalinka. Ale já teda musím říct, že jsem strašně zvědav na tu jeho vizi, jako fakt prostě toho světa našeho nějakých těch 100-200 let dozadu, protože víme, že on s těma sci-fi proprietama, on si fakt jako umí pohrát, ať už ve Vetřelcích, či právě v tom Terminátorovi, takže na to se fakt extrémně těším. No. My jsme tu Zem viděli v jedničce v té rozšířené edici, ale to jsme taky viděli jenom nějakou část toho baru a tak dále, tam to nebylo úplně tak moc znatelný, takže... Já se fakt nemůžu dočkat. Hlavně toho čtvrtého dílu, což je teda psycho, že přeskakuju, ale fakt se těším. A vypadá to hodně cyberpunkově, ta země. Líbí se mi celkem z té vystřížené scény. Každopádně mi přijde, že ta dvojka hodně no, pracuje s tím, že vlastně u té jedničky se nepočítalo, že se bude nějak extra vracet do toho světa a ta dvojka působí jako takovej znovu nakupnutí, znovu první díl do určitý míry, když to jako pokračuje v tom. Sice to pro mě lehce brzdí nějaký ty motivy a věci v tom filmu, na druhou stranu se dost těším na to, co s tím má dál v plánu, když tohle je příprava a vlastně si říkám, že ta trojka by mohlo být ten bod, kdy fakt jako pro mě ten Avatar úplně sepne a budu to třeba milovat takovým stylem, jako třeba už spousta z vás teďka to naprosto žere. Takže vlastně takový na závěr je takový naše poslání nebo naše rčení, že vlastně dokázal Cameron u vás jako vyvolat ten zájem o ten svět do budoucna. Je to určitě tak. Určitě mě to zajímá víc než předtím. Jo. OK. Cool. Tak to je paráda. No tak to asi nejlepší vizitka, o jakou si mohl přát. No. Ty vole, já jsem fakt zvědav. Dneska se dozvíme první tržby, teda hádám, že do hoďky se dozvíme, co to natáčíme. Teďkom teda pro diváky je to úplně nepostatná informace, ti už to ví. Nebo já když nechám ti slovo, tak jsem fakt zvědav jenom na ty tržby, protože přeju, ať to vydělá logicky. A i když to asi nebude takový trhák jako ta jednička, tak doufám, že aspoň 1,5 až 2, takže tam někde to zakotví, to bude stačit. Ale sakra, ježíš, já mu to tak přeju, vole, já mu to tak přeju. A jsi chtěl něco dodat ještě? Jasně, přijde vám reálně, když jsme přemýšleli o tom poměru těch Navi a lidského těla nebo člověka jako takového, aby ten Spider vůbec tam na té Pandoře vyrůstal. A teď nemyslím jako po té dýchací stránce, ale když tam bylo třeba to, jak on tam vlastně vedl ty lidský avatary po těch, nevím jak to říct, liánách nebo takových těch přírodních mostech, jak on tam v podstatě byl schopen skákat, jako kdyby byl Navi sám o sobě, tak si říkám, jako jestli jako jo, vyrůstal tam od malička, chápu to, ale že prostě jeho tělo není tak biologicky prostě vystavený k tomu, aby byl přizpůsoben pro takhle jako velkou přírodu, tak jak jsou ti právě Navi nebo ty avatarský těla, tak si říkám, jako jestli to vůbec reálný, že on tam byl schopen se tak bezproblémově pohyboval, jak se tam pohyboval, no. Je to takový Tarzan prostě. No, jako to bych řekl, že jako logicky to má těžký, ale odůvodnili to tím, že tam prostě vyrůstá od začátku, takže on... A díky tomu, že se přizpůsobuje, tak i když logicky to má mnohem těžší, a to vidíš, jako v mnoha scénách, kdy on jde s těma sourozencema v té první hodince, a oni se skakujou k nějakým k tomu letadlu spadlýmu, tak ty tam vidíš, že jemu každý krok trvá prostě, nebo on musí udělat 4 kroky, zatímco oni jako jeden, jo, takže ty to tam jako vnímáš tady v těch detailech, že snaží se jakoby dohnat, snaží se jim jako vyrovnat, ale nikdy nebude na té úrovni, no. Ale díky té maličkosti, tak naopak zas má takovou tu jako výhodu, že jo, mnohdy kolikrát, no. No, jako asi to Cameronovi nerozporuju, vole, jestli to dává smysl nebo ne. Jasný, pohoda. Tak jo. Jako je to taková ta věc, kterou by člověk asi mohl, nebo kterou asi zhejtím, až budu dělat film Stalkera, ale prostě... Ten kokot! Jakož to normální člověk, kdo se jenom na to podíval, jako bude v pohodě, no. Dobrý, tak jo, já jsem ještě zapomněl na jednu poslední věc, my jsme vůbec neřešili hudbu, já totiž chci říct, že mě to hudebně přišlo slabší. Je to
Slabší, ale podle mě furt obstojný, no. Mně to přišlo dost dobrý. Ale vlastně jako neposlouchal jsem ten soundtrack sám o sobě, nevím, jak ty motivy tam vlastně jako dávají, nedávají smysl. No já jsem teď si pouštěl scény z té jedničky a mně přijde, že když tam třeba poprvé přilítávají na tu Pandoru a tak, tak to je jako hrozně, tak je to taky jako silnější tou hudbou, že jo. On už teda samozřejmě ten skladatel není, takže tam chápeme, ale spíš jde o to, že hrozně málo tam bylo těch nových motivů, který mně přišlo, že se jakoby bál dupnout prostě na plyn. Mně přijde, že ta hudba je taková ambientní hodně, což k Avataru logicky sedí, ale v té jedničce byly hrozně výrazné motivy i tím, jak do toho bušili, jo. A tady mám pocit, že je to trošku takový připosraný hudebně, jo, že se to bojí jakoby udělat ten krok dál. Asi se to bálo, a jí jako musíš, že jo, napodobit ten styl, pustit tu památku a nechceš to úplně nabourat, takže hádám, že tady se hodně ten skladatel jako oťukával a připravoval si to tak jako do budoucna, no. Jako přijde mi to výraznější než ve většině prostě filmů a blockbusterů, na co jsem zvyklý, ale nepřišlo mi to tak silný, jak v té jedničce, no. Dobré, okej. No dobrý, tak jo, tak hádám, že jsme se dostali, ty vole, skoro 2 hodiny, do úplného finiše, tak nás ještě tady potom s klukama některýma čeká další epizoda, tak my to tady pomalu ukončíme. Moc děkuju Medoidovi, že se zúčastnil, vážím si toho. Já děkuju za pozvání, samozřejmě. Doufám, že lidi budou s pochodněma chceme další díl s Medvedem! dáme potom určitě něco, dáme. Já myslím, že to zafungovalo, že to dynamika byla moc pěkná. Martin teda nás zabije, že nás je tu 5, že bude stříhat o něco víc, ale to už je jeho problém. A já teda samozřejmě děkuju i tady Hrotimu, Adimu a Vejdovi, kluci. Bylo to super, užil jsem si to. A vy, co nás posloucháte nebo co sledujete, tak sledujte a poslouchejte dál a napište nám nějaký hezký komentíky. Posíláme pusu, milujeme vás a napište nám, jak vnímáte navízký sex, prosím vás. Tuhle otázku potřebujeme rozlousknout. Adis bez toho už si 10x denně nevyhoní. Končíme. Mějte se. Čau. Zřím vás. Arrivederci.